Krásný dobrý večer, vážené posluchačky, vážení posluchači, zdravím vás opět ze svobodného vysílače ze studia Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek. A dnešním hostem hovoru Klábosnice bude Láďa z Kanady. Láďu z Kanady už jsme tady několikrát měli, jednak tady v pilotním nebo prvním rozhovoru, řekněme, s Láďou, který trval 2,5 hodiny, a potom i s Ivanou z Texasu. A Láďa se rozhodl, že navštíví několik států ze starých dobrých Spojených států, kde předtím ještě působil, když emigroval do Spojených států z České republiky nebo ještě z bývalého Československa, řekněme. No a vypravil se do několika států a právě s jeho čerstvými dojmy, zážitky a zkušenostmi se rozhodl s námi podělit, protože my jsme se psali potom a on mi sdělil docela dost zásadních a hlavně pozitivních věcí. Myslím, že před Vánocemi bychom měli dbát i na pozitivní věci, nejen tady před Vánoce, celý rok, ale před Vánoci obzvláště. Takže na rozdíl tady od naší říše stínů, jak bychom to mohli nazvat, protože tady je opravdu mrtvo. Nevím, jestli to také cítíte v České republice, co se týče určité angažovanosti ve společnosti a nějakým způsobem alarmizačních tendencí, které tady byly dříve. No a v Americe se to začíná vřít, začíná pohybovat, začíná jít kupředu tím správným směrem, nebo aspoň tedy doufejme. Láďo, vítej u nás. Zdravím Vítku, zdravím posluchače. Tak Láďo, co tě přimělo, nebo se ti zastesklo po starých dobrých Spojených státech, kde jsi dříve působil, navštívit tvé staré dobré známé, nebo co tě přivedlo k tomu, že jsi rozhodl udělat výlet s manželkou do Spojených států? Z Kanady, připomínáme. Ne, stesk to nebyl, byla to verze plán číslo B naší dovolené. Měli jsme dovolenou naplánovanou, původně jsme měli jet do Asie. Manželka se chtěla podívat do Thajska, do Kambodže a podobně, ale jelikož v Kambodži je nějaká politická situace divná, oni by tam měli mít volby v roce 2018 a rodina, kterou tam manželka má, jí vzkazovala, že by tam radši asi teďka nejezdili, protože se tam dějou takové věci, že se tam střílí opoziční vůdci na ulici a podobně, takže situace není dobrá, tak jsme volili verzi číslo 2, kde teda pojedeme, takže jsme se rozhodli jít navštívit rodinu manželky, ona je vlastně vyrůstala v Texasu, takže takže jsme se jeli navštívit rodinu, já jsem měl navštívit své známé, já už jsem tam nebyl asi 7 let. A pak jsme jeli do tepla na Floridu pro zkoumat Floridu a stavit se za dalšími známými. Ono, v Kanadě je teď docela asi velké chladno, ne, tam kde jsi, v Britské Kolumbii, takže to byla docela příjemná změna, i co týče počasí. Je to pravda, no, ono tady nějak nečekaně začalo mrznout a padat sníh, což se tady normálně nestává. Takže jsme zrovna vlastně minuli tu největší hrůzu, takzvanou. To rozumím, naprosto rozumím. Jinak ještě, než se tady vrhneme do toho Texasu a na Floridu, tak bych se ještě zeptal, v Thajsku okrajově tam zemřel nějaký člen té královské rodiny, oni tam mají dokonce roční smutek. Jak to tam vlastně je? Víš o tom něco blíž? Nevím vůbec přesné detaily. Možná mnozí lidé budou vědět, že tam byli před 2 lety asi rok nebo 2 roky zpátky protesty, tam byly ty červené košile a já nevím, jaké košile, jak tomu říkali. A zase něco barevného, jo? Ano, přesně tak. Scénáře jsou vždycky stejné, když se člověk dívá od země na zemi, tak scénáře jsou vždycky stejné, takže pak už člověk může říct jako s celkem přesností, o co se tam jedná. Takže tam byly nějaké pokusy o jakoby převraty nebo revoluce. A teďka tam zemřel král, myslím jejich, takže i situace taky nejistá trochu. Takže celý ten region je takový, jako neděje se tam nic zvlášť špatného, ale není to, jak to bývalo. No, je to takové nejisté a ono víme, že v tady těchto zemích, stejně tak jako v Latinské Americe, se to může zvrtnout ze dne na den. Ano. Takže detaily žádné větší nevím. Ale určitě by to nebylo nic sametového, tak jako u nás, předpokládám. U nás to začalo, nebyla to žádná barva, byl to samet, no a postupně ty techniky těch barevných revolucích se překlopily do těch barev hezkých růží a tulipánů a tak dále. Už to prostě nebylo jenom to čistě sametové, to už asi moc netáhlo. Ano, ony ty barvy jsou vždycky pořád stejné. Jak říkám, je to pořád stejný scénář. Zrovna teď jsem se bavil nedávno se známými a bavili jsme se o Ukrajině. Oni mi říkali, jak Janukovič tam žil v palácích, jak ukazovali ty jeho paláce a že tam měl zoologickou zahradu a že měl všechno ve zlatě. Já říkám, všimli jste si
záběru pokaždé, když Spojené státy nebo někdo svrhne nějakého takzvaného tyrana, že je to všechno jedno a to samé, vždycky se tam vrhnou s kamerama a natáčejí, v jakých palácích si žili ti lidé a jak strašně jejich poddaní strádali a podobně. A říkám, možná by nebylo na škodu jít natočit nějakého senátora, jak si žije v Americe a podobně, možná byste se divili taky. Já jsem taky zaznamenal zprávu, že David Beckham teď kupuje nějakou vilu a ta vila má 127 pokojů a je tuším za 5 miliard dolarů, co tam popisoval, jo? Takže možná k němu někdo přijede na návštěvu a v nějakém z těch pokojů ho ubytuje. To jsou striktně investice pro bohaté lidi, reality jsou investice a zvlášť v posledních letech se přelívají peníze z akciových a komoditních trhů do realit ve velkém a minulý rok to třeba byl úpadek čínské burzy, tady v Britské Kolumbii vystřelili ceny realit během 3 měsíců o 30%, protože Číňané vytahovali rychle peníze z akciových trhů a přelívali to do realit, že jo? A když bohatí lidé investují do realit a do umění taky, jako jo, ale do realit ve velkém, ty hodně, hodně drahé reality, to je pro ně čistě investiční vozidlo, že jo? Veškeré ty náklady na to, tak to jsou spojené náklady s tím, jakoby s biznisem v podstatě, ale jinak to není nic jiného, než čistě investice. Ono je to asi v tom euroatlantickém prostoru poměrně stejné, protože i tady v České republice stoupají ceny bytů a i nemovitostí. Ano, zatím je spekulace a v realitních trzích finanční spekulace a jak říkám, peníze se přelévají z akciových a komoditních trhů už spoustu let. Od roku 2009 v podstatě, kdy já jsem působil jakoby v obchodování ve financích, tak od toho okamžiku jsem viděl, že peníze privátních investorů jak velkých, tak malých začínají mizet, že trhy začínají takzvaně vysychat a moc se jich nevrátilo. Něco se vrátilo v posledních letech, ale nebylo to nic velkého. Vůbec tak, jak to bývalo kdysi před rokem 2005, tak nic takového prozatím si nemyslím, že je zpátky ty peníze. A navíc třeba teďka z Evropy konkrétně vytahují peníze, ne z Evropy, ale z eura vytahují peníze investoři a přelívají to do dolaru, do amerického dolaru, právě proto americký dolar neustále stoupá teďka. Investoři vidí taky dobré znamení v tom, že vyhrál vlastně Trump a jak se Trump začal jakoby chovat, tak nějak začaly trhy stoupat, že po zvolení Trumpa hned ten den říkali, že prostě konec Ameriky nastane, že v médiích tady, že americká ekonomie zkrachuje a já jsem se přitom díval, když o tom mluvili na médiích, tak já jsem měl otevřené tady grafy a americký dolar šel nahoru a trhy taky, takže to bylo a v médiích byla katastrofa. No to se člověk cítí jak nějak v nějaké pohádkové říši, kdy oni mluví o něčem a něco jiného se děje. Jako. Přesně, absolutně, úplně diametrálně odlišné. No, pojďme se tady podívat k tomu Texasu. Co tě překvapilo na Spojených státech, když jsi se tam vypravil, když jste tam přijeli, doznali Spojené státy nějakých změn, co se týče komunikace s lidmi, když jsi s nimi vstupoval do interakce, když jsi s nimi hovořil, byl v kontaktu, nejenom tady s tvými známými, protože předpokládám, že jsi si vybíral známé z těch, řekněme, inteligenčních řad takových, kdy aspoň o té politice a o těch věcech, které přesahují ten běžný každodenní rámec lidského života ví, tak co tě překvapilo na první pohled? Úplně první, co bylo, tak jsem si všiml, že lidi jsou daleko příjemnější, než jsem si je pamatoval. Všude byli jakoby takový otevření a usměvaví a tak dále, tak to mě šokovalo jako první. Oni byli zachmuřelí dřív? No, dřív byli takový dost ne vždy jako příjemní, otevření tak nějak ke komunikaci a tak dále, odměření, jo, takový ten, jak jsem kdysi říkal, ten individualismus tam byl vidět. Kanada, tady v Kanadě už jsem spoustu let a Kanada byla daleko lepší než Spojené státy a Kanaďané byli daleko otevřenější, příjemnější, usměvavější, jo, a tady tohle jsem najednou zjistil v Texasu, že když jsme tam přijeli, tak jsem se díval všude, kde jsme chodili do obchodu, do restaurací a nebo tak podobně, tak lidi najednou byli otevření komunikaci. To mě dost překvapilo. Nevím, co zatím je, důvod neznám. Možná, že to je taky, my jsme byli v Dallasu a do Dallasu se
hrnou firmy z celé Ameriky už mnoho let, takže Dallas je takový promíchaný, Dallas není v podstatě jakoby ten právě Texas. Jo. Jak říkám, v posledních letech se tam hrne spoustu firm z celé Ameriky, takže je možné, že to je tady tímhle, že vlastně ta společnost je tam jakoby tak promíchaná, že jsou tam lidé z jiných států, takže možná asi tady toto. Názorově na politiku, ekonomii, tak to už mi bylo předesíláno mými známými předtím. V podstatě hodně lidí podporovalo, neřekl bych podporovalo Trumpa, ale hodně lidí prostě byli za tím, že Trump vyhrál volby a jde se dál. Jo. I lidé, kteří mi řekli, bylo spoustu lidí, kteří mi řekli, no to jsme dopadli s Trumpem, jako to jsme opravdu dopadli dobře. Nikoho inteligentnějšího jsme nenašli. Nicméně většina z těch, které jsem potkal, tak nemohli ani cítit Clintonovi a nemohli ani cítit nic, nebo neměli, byli znechuceni tím, v co se Amerika obracela v posledních letech. Velkou ránu si myslím do myslí Američanů zasadila Obamacare, což je zdravotnický plán, který Obama vymyslel, takzvaně. Pak, co já jsem viděl, tak ten byl spíš napsán farmaceutickýma firmama a pojišťovnama zdravotníma, které jsou samozřejmě privátní v Americe, takže Obamacare byl jeden velký podvod na Američany. Hmm. Bylo jim slibováno, že si budou moct konečně pořídit zdravotní pojištění, že bude zdravotnictví více dostupné, nicméně opak je pravdou. Podle toho, co jsem slyšel od lidí, tak spoustu z nich si pořád nemůže dovolit zdravotní pojištění, akorát, že co se změnilo pod tou Obamacare, tak teď to mají nařízeno, to musí povinně zaplatit, jinak budou platit pokuty velké a tak dále. Dříve to nebylo, dříve to bylo prostě, pokud nemáš na to šíleně drahé zdravotní pojištění, tak si ho prostě nekoupíš, tak teďka prostě si ho musíš koupit, máš to nařízeno a budou pokuty. To známe z České republiky, že jo. Mm. Takže v podstatě pro některé lidi, já si myslím takhle, co jsem slyšel, tak pro ty úplně nejchudší lidi to pomoc byla. Pro zbytek společnosti je to prý horší. A mluvil jsem s pár lidmi, kteří mají firmy a ti se stěžovali, ti říkali, že pro ně je to teďka daleko horší taky. Takže nebyli vůbec nadšení. Takže to je jenom Obamacare, která ty Američany jakoby zaskočila, když si řekli, aha, takže ono je nám tady, pořád nás vodí za nos, čím dál tím víc, a je to pořád stará píseň známá, pořád ti lžou a mažou med kolem pusy a skutečnost je úplně jiná. Ohledně toho Obamacare, on totiž Trump vyhlašoval v té předvolební kampani, jeho nebo volební kampani, řekněme, že on ten Obamacare bude chtít zrušit a následně po těch volbách zmírnil to tempo, přehodnotil tu situaci a pouze se nechal slyšet v tom smyslu, v tom směru, že bude chtít provést nějaké kosmetické změny na tom Obamacare, čili on s tím veskrze souhlasí, akorát bude chtít změnit nějaké výchozí parametry tohoto systému. Jakým způsobem se k tomu staví teď Donald Trump, jestli to víš? Podle toho, co jsem sledoval, tak za prvé, to, co říkal Donald Trump před volbama, nebo jakýkoliv jiný politik před volbama, tak na to se nesmí moc dávat, že? To jsou předvolební boje, oni můžou navykládat všechno. A tak též po tom, co se dostane vlastně do práce takzvaně, to znamená, když je zvolen a když začne jednat s firmama, a když se podívá do účetnictví státních firm nebo těch institucí, ministerstev a tak dále, tak třeba zjistí, že spoustu z těch věcí, které chtěl udělat, tak udělat prostě nemůže, nebo je nemůže udělat tak, jak chtěl. A on řekl ohledně Obamacare, když se na to podíval, že se mu líbí základ, ten princip toho, což si lze vyložit různě, protože jako princip toho byl dobrý, to je Obamacare, protože ten princip, když si to vyložíme tak, že měl pomoct americkému lidu k tomu, aby konečně si mohli Američani pořídit zdravotní pojištění, aby si mohli konečně dovolit lékařskou péči, tak on ten princip má
smysl, že jo. A akorát, že provedení toho, jak to potom bylo prováděno, tak to už je potom jako velká otázka, kde se to zvrtlo, že? Takže ona je otázka, co tím chtěl básník říct, nebo Donald Trump. Chtěl tím říct, že ano, zachová jakoby Obamacare, ale udělá se to, začne se to dělat trochu jiným způsobem, aby si to i normální lidé mohli dovolit. Těžko říct, je vidět, že v Americe je tlak prostě i z vlády, i z nynější vlády, tlak na farmaceutické firmy. Byl tam třeba krásný příklad nedávno, před pár měsíci nebo před rokem, kdy jeden mladý, teď jsem zapomněl jeho jméno, nějaký mladý investor někde z Wall Street, byl pověstný tím, že je to prostě takový dravec, tak on skoupil nějaké farmaceutické firmy a prostě každou firmu, kterou koupil, tak zčista jasná zvedl ceny těch léků několika mnohanásobně, třeba desetinásobně, v několika desítkách nebo stovkách procent. No a ona to je praxe, která se teda v Americe dělá normálně, ono se tomu říká kapitalismus, ale nešlo to pod fousy vládě, očividně. Hmm. A vypadalo to, že to nešlo pod fousy ani republikánům, ani demokratům, protože si ho předvolali do Senátu a tady toho mladého a nedopadlo to pro něj dobře. Nakonec na něho vytáhli, že dělal nějaké i finanční podvody a tak dále, jo. On prostě zvedl akcie těch firm, které koupil, raketově ty akcie vystřelili, protože samozřejmě on odhlásil, že tady tenhle lék od dneška nebude stát 70, ale bude stát $700. Jasně. Nebo $7,000. Takže samozřejmě akcie okamžitě vystřelili, no ale asi to přestřelilo drobátko. Nebo zatím bylo něco jiného, těžko říct. Takže co zatím bylo, je vidět, že je ten tlak spousty senátorů v Americe, spousty vládních ústavních činitelů v Americe na to, aby opravdu se už něco začalo dělat. Připadá mi to, že už spoustu z nich říká jako dost je dost. Ron Paul třeba, ten je dlouhodobě známý tím, že kritizuje hodně věcí, které se dějou v dnešní americké společnosti, ale vypadá to, že se k němu více hlasitěji přidává víc a víc senátorů, kteří dříve třeba vůbec nepromlouvali takhle, promlouvali čistě jenom tím, že volili proti určitým zákonům nebo že je neschválili a podobně, ale teď už kolikrát i otevřeně vystupují do médií. Takže myslíš, abychom nebyli příliš optimističtí, ale abychom si načrtli nějaké reálné kontury, tak myslíš si, že se právě ti senátoři anebo v dolní komoře zástupců vlád a jednotlivých států, Spojených států amerických, takže se přibližují k těm lidem, že oni jednoduše cítí ten feedback, tu zpětnou vazbu těch lidí je, že začínají obracet ty rozdíly, které tvoří vlastně tu základní čáru mezi těmi lidmi a elitami, respektive vládou a tak podobně, tak že se začínají nějakým způsobem zase scházet na těch základních tezích, ideách těch Spojených států nějaké koexistence mezi sebou, nebo je to příliš optimistická vize moje nějaká? Ne, já si nemyslím, že to je příliš optimistická vize, ono tohle to se děje už delší dobu a v podstatě to není nic nového, protože otec sociálního pojištění v Americe, prezident, který vlastně začal pojištění sociální, a teď, kdyby mě zabil, tak se nespomenu, teď nevím, jestli to byl Roosevelt, a oni mu dávají základ, že prostě si řekl, tak musíme udělat společnost americkou správnou, jakoby korektní, férovou, takže zavedeme sociální pojištění pro lidi, pro společnost. To bude 1936, ne? Myslím, že 1936. Teď si nejsem vůbec jistý, tohle mi nějak vypadlo z hlavy, ale myslím, že to bylo tak nějak. Ale pravda o tom byla trochu jiná, pravda byla taková, že on byl velice dobrý v tom, že poslouchal názoru lidu a bylo mu jasné, že pokud neposloucháš hlas lidu, tak skončíš s tím, že ti začnou bušit na dveře beranidly a budou mít v rukách pochodně a budou připraveni ti spálit hrad nad tvou hlavou. Jo? Takže on přišel, údajně udělal velké shromáždění s velkými biznismeny v Americe, s předními bankéři a tak dále a říkal, situace je taková, pokud nedáte lidem to, co chcou, pokud jim neuděláte správný sociální stát, nějaký férovější, pokud se k ním budete chovat jak za feudalismu, no tak prostě a dobře, jednoho dne pro vás přijdou s vidlema a cepy. Takže zavčasu budete muset souhlasit s určitými ústupky a dát jim určité
určité věci, budete muset se vzdát určitých zisků v rámci férovější sociální společnosti, aby společnost byla spokojená, abyste jim takzvaně zavřeli ústa, aby jsme mohli pokračovat dál. Ale taky chápal, že a spoustu i těch biznismenů, podle toho, co jsem četl, chápali, že i onen kapitalismus nemůže fungovat jak prvobytně pospolná společnost nebo feudální společnost, otrokářská společnost. Že prostě musí tam být určitá férovost, jo? Musí tam být určité sociální výhody, nemůžeš prostě dřít lidi z kůže, protože dřív nebo později nedostane se ti toho efektu, dostane se ho jenom chvilkově, ale dlouhodobě proto prostě nefunguje. Mm-hmm. Takže tito senátoři, co pozoruju, tak hodně z nich třeba referovali i právě tady k tomuhle vzniku toho sociálního programu. Social Security se tomu říká. Mm-hmm. A jsou si velice dobře vědomi toho, že je třeba, že společnost je nemocná, ty nůžky jsou opravdu velmi, velmi rozevřené, spoustu z nich otevřeně říká. My o sobě říkáme, že jsme nejlepší země na světě, ale my jsme hodně pozadu za ostatními zeměmi. Já říkali třeba Evropa je na tom je úplně někde jinde, že? I když v Evropě teďka se jde právě americkým směrem, kde se všechno, kdy všechny ty sociální výhody a tak dále, jde to prostě špatným směrem v Evropě. Takže ano, ti senátoři, nejsme moc optimističtí, ti senátoři moc dobře ví, že je třeba naslouchat lidu a že je třeba něco s tím udělat, že prostě tahle ta společnost, za ten kapitalismus vůbec takto nefunguje. Hodně z nich se poučilo z roku 2008, že prostě tenhle ten systém, kdy korporace a banky převzaly totální kontrolu nad vládou a nad vším děním ve společnosti, tohle nemůže dopadnout dobře. Tak to je docela pozitivní informace. Já jsem ohledně tady těch senátních komisí a různých slyšení senátorů a tak podobně, tak jsem zaznamenal i docela zajímavou zprávu, když se tu tady bavíme o Texasu, protože tam je že to zeď, která rozděluje Spojené státy a Mexiko, která je jablkem sváru a o které se často hovoří, je-li to nutné, tak že v pohraniční patroli USA Mark Morgan prohlásil ve svém svědectví právě před jednou z těch senátních komisí, že počet napadení příslušníků pohraniční stráže vzrostl od roku 2015 o 200% a dále řekl, že pohraniční stráž USA je nejvíce atakovanou bezpečnostní složkou v USA, což je docela zajímavé zjištění právě v přímém kontrastu s tím, co se tam děje vlastně, že se začínají ty vrstvy nějakým způsobem konsolidovat a koexistenčně zžívat s nějakým novějším modelem, který slibuje právě Donald Trump. Myslíš si, že se něco bude dít ohledně té migrační politiky právě s Mexikem? Těžko říct, tady tohle, ty častější napadení na hranicích, to může mít jeden důvod a ten důvod bude velice podobný migrační krizi v Evropě. A kdysi, když jsem ještě byl v Americe, tak jsem začal sledovat tlak na to, že se neoficiálně akceptuje nelegální migrace a dokonce začaly tlaky na to, aby nebyli tak důslední ve své práci. Tenkrát jsem se díval na Evropu, to mluvíme o 90. letech, konce 90. let. Díval jsem se na Evropu a na Ameriku, já jsem si říkal už tenkrát, že tohle nemůže být jen tak, že tohle musí být nějaký plán na promíchání společnosti. Říkal jsem si, tenkrát jsem si říkal, že to musí být ze dvou důvodů, jak korporátních, to znamená levná pracovní síla, tak politických, to znamená, je třeba promíchat ty neposlušné voliče, kteří volí jinak, než bychom chtěli. A krásný příklad toho byl firma Tyson. Firma Tyson je jedna z největších masokombinátů, dá se říct, v Americe. Kde kteréhokoliv obchodu v Americe člověk půjde, tak tam uvidí Tyson, firma, produkt. Tyson začínal s Billem Clintonem. Clintonovi byli u začátku Tyson, byl to jejich kamarád. Hmm. V podstatě Tyson byla to mafiánská, nebo ten pan Tyson byl mafián, stejně tak jako strýc Billa Clintona, který vlastnil několik dealershipů, několik prodejen aut v Kansasu. A tenkrát, když byl mladý Bill guvernátorem Kansasu, tak vlastně strejda s ostatními z organizovaného zločinu z mafie pracovali na tom, aby se dostal někam dál. Tyson byl jeden ze strejdových kamarádů od Billa Clintona a Tyson také nechal Hillary Clintonovou vydělat šílené peníze na akcích Tysonu.
To je to, co se propíralo teďka, když Clintonová chtěla být prezidentkou, tak jsem našel o tom zmínku, taky se někdo snažil zmiňovat ty její záhadné okody. My tam měli právě úspěchy před Levinskou, kdy to byl ten největší spin doctoring ve Spojených státech, nebo v historii Spojených států, kdy oni tu kauzu těch Clintonových, kde měli ty nesmírné potíže, komplikace v Arkansas, tak to překryli tou Levinskou, že jo? No, díky tomu ono to vypadá, že nějak ta válka v Jugoslávii se taky hodila velice do krámu zrovna v té době. A o tom byl natočený film Wag the Dog, vrtěti psem. Jo, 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 jo. Takže to, ten Tyson, proč mluvím o té migraci? Já jsem si jednou všiml, já jsem totiž, když jsem dělal business, tak tam mě varovali před tím, že nesmím zaměstnávat ilegální Mexikány, že tam je $50,000 pokuta za to a tak dále a tak dále. Ale já jsem si všiml potom, bylo to někde to bylo i ve zprávách, že prostě firma Tyson najímá ve svých drubežářských závodech zpracovatel nebo v těch masných zpracovatelských závodech výhradně nelegální migranty. A tak jsem se na to díval, ono z toho vylezlo to, že oni je tam zaměstnávají měsíc, dva, tři a neplatí jim. A když ti migranti začnou protestovat, tak v noci přijede emigrační do těch baráků, kde jsou ubytováni, všechny vyzbírají, nasadí do autobusu, odvezou do Mexika. Druhý den jsou tam noví Mexikáni. A tohleto bylo, o tom byla natočená reportáž v amerických médiích, tohle jsem viděl přímo v amerických médiích kdysi, byla na tom, o tom natočená reportáž, byli tam přímo s kamerama, když přijelo to imigrační do těch baráků a vytahovali jednoho Mexikána po druhém, nebo Mexikáni, oni jsou všude z Jižní Ameriky, z různých zemí. A tak je vytahovali jednoho po druhém, prostě nakladali do autobusu, odvezli. No a potom to byla tak investigativní reportáž takzvaná, takže potom říkali, jak je možné, že Tyson vůbec není, že se vůbec emigrační neobtěžuje dát jakékoliv pokuty Tysonu, jo. Pak našli nějaké další dokumenty, že Tyson měl nějakou spolupráci s emigračním a tak dále. Takže to je bod číslo jedna. Bod číslo dvě o té migraci v Americe je to, že byl, když jsem ještě byl v Americe, tak tam byl případ, kdy nějaký drogový dealer mexický se snažil překročit hranice, pohraničníci se ho snažili zastavit, on utíkal potom zpátky přes hranice do Mexika, oni po něm vystřelili ho do zadku. No a on se, milý drogový dealer, ujal soudit Ameriku za ublížení na zdraví. A tenkrát jsem si říkal, tak je to vtip, prostě tohle to bylo něco neslychaného, ale byl jsem s hrůzou, jsem zjistil, že on, americká vláda s tím souhlasila. A bylo to za vlády George Bushe a opravdu začal soudní proces s těmi dvěmi pohraničníky americkými za to, že střelili toho drogového dealera. Ve velkém se do toho obul tenkrát velmi známý moderátor z televize CNN, jmenuje se Lou Dobbs, D-O-B-B-S, a ten byl jedna z největších ikon CNN v té době. A velký bojovník prostě za Ameriku, za americké, za práva v Americe, za kapitalismus a tak dále. A ten prostě tomu nedal pokoj. Ten do toho šil, pak se zjistilo, že oni dokonce, vláda americká, dala onomu drogovému dealerovi nějaké povolení, ne zelenou kartu, ale něco jako zelenou kartu, aby mohl volně jezdit do Ameriky k soudu do Kalifornie, aby mohl jezdit k těm soudním stáním. Takže v průběhu toho soudního procesu ho zastavili na hranici s plnou dodávkou drog, normálně narvané drogama. Toto bylo soudem zakázáno jako další fakt, tohle se nesmělo u soudu zmínit, a důvod byl, aby se náhodou ta jury, takzvaná, to znamená ta komise, co tam sedí, aby náhodou nepojali jiný názor na toho drogového dealera. Aby to neovlivnilo jejich rozhodování v tom případu těch dvou pohraničníků. Ano? To jsem si říkal, že se mi to jenom zdá. Mohli mu vůbec říkat drogový dealer, aby vůbec tady... Jo, tak to nevím. Tak aby rovnou tohle jako neovlivnilo tu komisi, jo, třeba. Tak dalece ještě nebyli. Skončilo to tak, že oni pohraničníci dostali 11 let natvrdo, okay? Za tady tahle incident.
Lou Dobbs skončil v CNN. Myslím si, že tady tenhle pořad ho... Nemyslím si, že byl vyhozen a on podle toho, co říkal, tak on odešel. Mm. On prostě odešel, dělal svůj show spoustu let a teď, jelikož americká média už nesleduju přes 10 let, poněvadž nechci neustále zvracet, takže nevím, kdy přešel, ale zjistil jsem teďka, že přešel do Fox News. Pro posluchače, aby věděli, co to znamená, CNN bylo vždycky demokratická televize, Fox News byla vždycky republikánská televize. Takže Lou Dobbs byl vždycky jakoby demokrat, pracoval pro CNN většinu svého, si myslím, kariérního života, no a odešel od nich díky tady tomu, si myslím, že něco takového řekl v tom smyslu, že viděl, že Amerika se začíná prostě obracet v něco, co vůbec nechápal a nikdo to nechápal. Hmm. Ano, takže tohle jsou případy, kdy teď se mnoha posluchačům rozsvítí a řeknou si, to je to, co se děje v Evropě. Takže ano. Hmm. A to je přesně to, co já vždycky říkám. První se něco děje v Americe, a pak to přechází do Evropy, to je jedna z dalších věcí, na kterou můžu ukázat prstem. Takže tyhle dva případy ti můžou říct, co se děje v poslední době na amerických hranicích a s tím, jak jsou pohraničníci jakoby perzekuováni za spoustu věcí. Mám kamaráda, který pracuje pro pohraničníky, dělá teda na letištích většinou, oni je rotujou, co 4 roky dělají na jiném letišti, musí vždycky odejít z toho letiště a jít do nějakého jiného místa, nebo do nějaké jiné země. Jasně. A ten mi říkal, že prostě je to tak tvrdé pro ně, že po nich tak jdou za každý přešlap, za každou maličkost, za cokoliv. Prostě když on mi vykládal, jak se tam povají k těm pohraničníkům, on říkal, že tam je strašná fluktuace, že prostě odcházejí, že jsou znechuceni. Jo, že na to nemá želudek. Takže moje divoká úvaha takzvaná by byla, že prostě i v té Americe se pokoutně snaží rozbít pohraniční službu, rozbít emigrační, aby se prostě dovolovalo promíchávání tady tahle invaze. No a samozřejmě, kdo to ví jako první, tak budou lidi, kteří se chcou nelegálně dostat do Ameriky, různí převaděči a tak dále. Těm to bude velice jasné všem. Jasně. Nehledě na to, že když jdeš například na emigrační do Dallasu, tak to je tam sami Mexika. Tam bílého neuvidíš. Takže oni mají kolegy, spoustu advokátů emigračních mi řeklo v Dallasu, že prostě to je všechno ruka ruku je. Jo, takže jim je jasné, že se to jakoby povolovalo spoustu let, takže proto si myslím, že jsou možná i ti migranti agresivnější, že ví, že se jim stejně nic nestane. Byl šerif v Arizoně, který šel tvrdě proti migrantům, nechával je tam přespávat v kempech pod širým nebem, strašně ho za to pomlouvali, jeli proti němu, byla proti němu po léta a léta byla proti němu kampaň v amerických médiích, co to je za rasistu. Ten jim jasně říkal, hele, jednou si ilegální migrant, nemáš tady co dělat, si kriminální, co očekáváš, ale prostě ne, oni po něm šli, nedali mu pokoj a tohle byla další z těch věcí, kterou vlastně si mohl člověk uvědomit, že tady něco není v pořádku. Takže tolik asi k tomu, k těm problémům, k těch útoku na hranicích a k tomu, jak jsi říkal, co si ten šéf pohraniční služby, na co si stěžoval. To je poměrně takový kontrast oproti tomu, co jsi říkal na začátku, že tam je ta situace poměrně taková, řekněme, odlehčenější, lepší než před těmi 10 lety, takže není všechno úplně tak růžové, jak se to může zdát na první pohled. Ne, tak ono samozřejmě tohle to není nic pro Američané nového, ta migrace Američany ani zas tak moc jakoby netrápí, protože už si na to zvyklí. Už to tam běhá, už to tam je tak dlouho ta ilegální migrace a už je to tak dlouho, že to je jakoby tak tiše akceptováno, že už vlastně bych řekl, že Američané jakoby zrezignovali tak trochu pod velením Obamy. Nicméně teďka, když to Trump přinesl znovu na světlo boží, tak teď teda Američani si myslím, že možná jakoby souhlasí s tím, že by se mělo to nějak zregulovat, jo? Že by se mělo něco s tím udělat. No a nakonec, co jsem slyšel od samotných Američanů, samotní takzvaní migranti nebo emigranti, kteří tam jsou, i samotní Mexikáni, i samotní různé od ostatní skupiny, tak říkají, že prostě ano, že je třeba s tím něco udělat, protože
jasně chápou, že tady tahle nelegální migrace přináší kriminalitu, přináší podrážení cen, srážení cen na pracovním trhu, že to je výhodné akorát pro pár lidí, ale jinak pro společnost to výhodné není, protože ti migranti kolikrát třeba nemají papíry, takže se musí uchylit k organizovanému zločinu a tak dále. Jo. Takže každý chápe, že je s tím něco třeba něco dělat. A já třeba, když jsem byl v Dallasu, tak já jsem si všiml, šel jsem tam na kafe ráno do dvou různých míst a tam, kde jsem vždycky chodíval, když jsem tam bydlel. A já jsem byl šokován, já jsem tam byl jediný bílý s mojím kamarádem. Všechno to tam byli severoafričani, jako takové typy severoafričanů. Já se na to dívám, říkám, co tohle to je? A teď si, jak jsem jezdil po těch okolích, tak se dívám, sama etiopská a somalská restaurace. Jo. Takže si říkám, takže to budou asi a obchody, jo? Takže jsem si říkal, to budou asi oni. No a pak jsem se dozvěděl od jednoho kolegy, který pracuje pro komplexy apartmentové, to znamená něco, jako dalo by se říct, jakoby RPG, bakaly, ano, v společnosti, které vlastní spousty bytů a ty pronajímají, tak on mi říkal, že co se děje, že ano, tady tihle lidi, že jsou migranti a že je přivážejí do Ameriky neziskové organizace a že je pronajímají, že ty byty pronajímají, ty byty platí vláda. A když jsem se na to Američanu ptal, jestli o tom ví, jestli si tohle to uvědomili, tak na mě hleděli, že teda jako vůbec nemají tušení o tom a já jsem jim říkal, ono je to jednoduchá věc, tady si toho nevšimnete, protože ta Amerika, to jsou lidé všech ras, všech národností a ono se to neustále někam stěhuje, takže ono se to jakoby schová. Ale oficiálně Amerika neměla žádné migranty moc přijímat. Když začala ta migrační krize v Evropě, tak se vykládalo, že Amerika nikoho nepřijíma, tak Amerika teda řekla, jo, my přijmeme 30 tisíc nebo podobně. Jo. Kanada řekla, my přijmeme 10 tisíc. Ale já si nemyslím, že tohle to se děje. Tohle byli jasně lidi, podle toho, jak jsem je poslouchal, jak jsem se na ně díval, to chování a tak dále. A tohle byli přistěhovalci, kteří tam přišli zrovna nedávno. Jo. Tohle nebyla druhá generace a podobně. A tady ten člověk mi to potvrdil. On mi říkal, že přivážejí ty neziskovky a že jsou to všechno pronájmy placené vládou. Takže je tam cpou. Ono je to docela i koordinované. To mě docela přivedlo na zajímavou úvahu, protože tady máme maltskou neziskovou organizaci MOAS, M-O-A-S, Migrant Offshore Aid Station. A tak tato MOAS pašuje ilegální migranty právě z libýských břehů přes Lampedusu v koordinaci právě s italskou pobřežní stráží. A tato MOAS má právě úzké vazby na proslulého amerického vojenského dodavatele Blackwaters. Tu společnost MOAS řídí Chris Ketrenbone a jeho žena Regina. A Chris Ketrenbone se narodil na Louisianě, kde zažil krizi v roce 2005 v rámci hurikánu Katrina, že jo, k tomu se dostaneme později. A pracoval v americkém kongresu ve Washingtonu DC a poté pracoval jako vyšetřovatel pojistných podvodů pro americkou vládu. Za tím účelem byl vyslán do míst, jako je Irák, Afghánistán. V roce 2006 založil globální společnost Tangiers Group, specializující se na pojistky, různý nouzovou pomoc s řešením pojistných událostí, jo, a tak dále, a která se za pár let rozšířila 50 dalších zemí, včetně Itálie, kde potkala jeho budoucí manželku, tu Reginu, že jo. A pak na Maltu, kde založili právě neziskovou organizaci, aby pomáhali populaci ze třetích zemí světa překonat moře pro lepší život. A další člen výboru toho MOASu je Ian Rugier, což je bývalý maltský námořní kapitán, který je známý pro jeho extrémně strašné zacházení s uprchlíky. A další člen toho MOASu je Robert Young Pelton, což je jejich strategický konzultant. Dříve pracoval jako novinář na volné noze a dostal se do kontaktu s člověkem jménem Eric Prince. A tady se už právě dostáváme k tomu Blackwaters, protože ten Eric Prince je právě zakladatelem neblaze proslulé Blackwaters. Mimochodem, Blackwaters zaměstnává právě v Louisianě v roce 2005 během hurikánu Katrina, takže vlastně ten zakladatel toho MOASu, Chris Ketrenbone, a právě Robert Young Pelton, nyní strategický konzultant toho MOASu, se tady nepohodl právě s Ericem Princem ohledně nějakých finančních záležitostí. Jo, ale tady prostě vidíme ty propletence, úplně šílený propojení, jak to vlastně všechno zapadá a souvisí dohromady. Jo? Ano, je to přesně tak. Jako, jo, já jsem chtěl jenom rozplíct ty vazby, jakoby, jo? Že opravdu s ty vlastně evropský a americký neziskovky je opravdu šílený propojení, když to vlastně rozpítáme dohromady, tak zjistíme, že ty neziskovky navzájem spolu
spolupracují. Přesně tak. Říkal jsem to teď zrovna lidem tam dole, když jsem tam byl, tak já jsem říkal, když sledujete všechny možné zdroje informací, pamatujete si, co jste četli nebo slyšeli, začnete si dávat jedna dohromady, tak vám to, tak zjistíte, ano, že se pohybujete v kruhu za chvíli. Ano, ano. Já mám kolegu, který je ředitelem neziskové organizace americké Human Rights International pro Texas a bohužel se mi nepodařilo s ním teď spojit při téhle návštěvě, ale ten je to bývalý advokát, on to býval můj advokát, když jsem mýval biznis a vlastně velkou advokátní společnost v Dallasu a prostě dal se tady na neziskovou, nevím z jakého důvodu, já už jsem byl pryč tenkrát, ale akorát vím, že mi potom volal, že začal pracovat pro tu Human Rights International. Říkal mi, že prostě pomáhají tady těm, přesně jak se říká, lidem z třetího světa ve velkém a říká mi, no my budeme mít vždycky spoustu práce, protože ta pořád je někde nějaký konflikt. No a jednoho dne mi volala kamarádka a říkala, chtěla, abych jí pomohl, že její známá má rodinu, její známá Ukrajinka, má sestru s dětma a přijeli z Ukrajiny, myslím, že byli z východní Ukrajiny, že přiletěli do Ameriky a že prostě chcou zažádat o azyl, že tam chcou zůstat. A takže já jsem ho zkontaktoval tady toho kolegu a říkám mu, hele, tady je případ, je třeba jim pomoct. A to bylo v době, kdy vlastně ta situace, to je tak 2 roky zpátky, že? Nebo už možná 3, kdy ta situace na východní Ukrajině byla prostě bojová. A on mi řekl, že Ukrajina nespadá do seznamu zemí, jakýchkoliv problémových zemí. To znamená, že žádná nezisková organizace ti nemůže pomoct. Ty musíš být na určitém seznamu zemí, které spadají pod ty organizace, jakékoliv ty světové organizace, které ti můžou pomoct. Uh-huh. A tak jsem se optal, já říkám, počkej, to je nějaké zvláštní. Takže Amerika ale přece hřímá každý den v médiích, že Ukrajina byla napadena Ruskem, že je tam humanitární krize, tak z jakého důvodu nejsou na seznamu, z jakého důvodu nejsou. No jasně. Emigrant nebo ti utečenci z Ukrajiny, z jakého důvodu jim není pomáháno. Říkal, to já nevím, ale bohužel ti nemůžu pomoct. On mi říká, to by musela mít nějakou úplně šílený příběh, barevný, barvitý, kterého by se média chytli, prostě nějaká úplná šílená senzace, aby se toho naši advokáti mohli chytnout a aby na základě toho mohli začít argumentovat s vládou Spojených států, aby jí mohli udělit utečenecký status. Můj jasný závěr z toho byl, samozřejmě, že nechcou žádné utečence z východní Evropy přitáhnout do Ameriky, protože by se mohli dozvědět pravdu. No jasně, a byla by to ruská propaganda, tak jsou radši lepší Severoafričani. Tak a bílí, jak jsem si všiml, to už jsem říkal při poslední, když jsme se bavili s Ivanou, bílí, mi to připadá, že bílí emigranti nejsou nijak jakoby vítání moc. Žádoucí. Žádoucí, jako když má člověk nějakou jinou barvu, kromě bílé, tak mi to připadá, že jsou, že nemají problémy se tady dostat. Že my jsme tady měli třeba do Kanady, nám tady před 2 lety připluli 2 lodě z Indonésie. Byli na nich prokazatelně prý, na nich byli členové tamilských tigrů, což je teroristická organizace. Ano, na Srí Lance. Ty lodě tady připluli, byly v ne moc dobrém stavu, ale proč připluli do Kanady? Oni totiž pluli do Ameriky. A americké námořnictvo je na hranicích amerických výsostných vod, obrátilo. Takže lodě se obrátili a připlili ke Kanadě. No a Kanada je samozřejmě přitáhla do přístavu, dali jim veškerou péči a že budou žádat o utečenecký status. Takže je vzali otisky prstu. Samozřejmě, myslím, nevím, jak to bylo s dokladama, ale četl jsem, že spoustu z nich doklady žádné nemělo. Nicméně, nějaká organizace se toho chytla a říkala, že prokazatelně na té lodi jsou členové tamilských tigrů, dostali informace z Indonésie, než té lodě vyplouvali. A nicméně to kanadské vládě vůbec nebránilo, aby je vzala pěkně tady do vnitrozemí. No a když byli zavřeni, když byli na tom emigračním centru a dělali s nima veškeré to papírování, tak jim potom řekli, dobrá, takže my rozhodneme u soudu, jestli máte názor na rok, na utečenecký status, bude to trvat tak někde od 1,5 roku do 2 let, takže tady máte prozatímní povolení k pobytu v Kanadě a až vám pošleme dopis, tak se potom dostavte k soudu. Tohle není vtip,
Tohle samozřejmě už se nikdy média kanadské nezmínila o tom, jestli vůbec k nějakému soudu došlo, no, jestli tam vůbec někdo tak přišel. Američané protestovali proti tady tomu oficiálně, protože samozřejmě spoustu z těch lidí mohlo přejít nelegálně do Ameriky, což není moc velký problém tady na kanadsko-amerických hranicích. Takže to je to právě Amerika kolikrát kritizovala Kanadu za tenhle ten přístup laxní, že kolikrát řekli, že Kanada je plná teroristů, kteří kdykoliv můžou do Ameriky, a v určitém směru by mohli mít pravdu, protože v určitém směru kanadské emigrační bylo laxní, bývávalo. Tak hlavně, že my jsme měli víza, že jo, nám to asi třikrát Kanaděni obnovovali víza, že jo, z České republiky, no, tak tady to byl strašný problém, jako jo. No my jsme bílí, takže no, jasně. My nejsme pro systém žádoucí, protože my moc přemýšlíme a my máme určité hodnoty a my máme určité, no prostě nejsme vhodní pro tento systém. Tohle bylo k tomu, jak jsem mluvil o té migraci, o těch neziskových organizacích a o tom, jak se to všechno pohybuje prostě v kruhu. Mm-hmm. No, ale abych se vrátil k tomu, co jsem chtěl říct, pozitivního o tom, co jsem zjistil v Americe, tak při této své návštěvě, tak spoustu Američanů má v situaci celkem jasno, to mě překvapilo. Začíná jim být jasno, co Amerika dělá na Blízkém východě, co Amerika, jak je to vlastně s Ruskem, začíná jim pomalu docházet spoustu věcí, protože já jsem byl v šoku, já jsem byl na party u Američanů pozvaný, u svých známých, přišli tam nějací noví lidé, a byli to všechno prostě rození několikáté generace Američanů, takže jsem se zdržel nějakých komentářů a normálně jsem hleděl, protože oni sami začali s tím, co jsou Clintonovi zač, sami začali s tím, co Amerika dělá vlastně v zahraničí. Jeden z těch mých známých, vlastně jeho syn byl u amerického námořnictva několik let a odešel. Odešel odtamtud, jeho rodiče to pokládali za nezrovna správný krok, ale jenom kvůli tomu, že vlastně armáda ti zařizuje dobrý život a dobrou kariéru. Takže jsem byl překvapen, že spoustu Američanů má ve věci jasno, a oproti tomu, co jsem vždy zastával ten názor, že Američané jsou jakoby zaslepení, že mají vymité mozky a jenom emigranti, že jsou schopni vidět, tak teď jsem se přesvědčil o opaku, kdy vlastně Američani, s kterýma jsem mluvil, tak ti byli ti, kteří věděli, a ve dvou případech, kdy jsem mluvil s lidmi, kteří jsou emigranti, tak ti zastávali tvrdošíně názory amerického mainstreamu. Mm-hmm. To jsem docela v šoku. Mm. Takže pro mě to bylo příjemné překvapení, protože co se týká Američanů, protože je vidět, že ta společnost se začala probouzet, a vlastně i ta výhra toho Donalda Trumpa tomu nasvědčuje, že ať to bylo, jak to bylo, já jsem se myslím zmiňoval o tom, kdy Steve Jeceník, který byl členem, který byl v Secretary of US State Department, myslím, sekretář toho ministerstva zahraničí, a teď nevím, jestli tam byl za několika prezidentů, já jsem si googloval jeho životopis, a tohle je člověk, který v žádném případě nesmí být brán na lehkou váhu. To je člověk, který pracoval pro všechny možné organizace jako CIA a podobně, který byl na docela zajímavých postech. Je to člověk, který je odborník na PSYOPs, to znamená psychologické operace. Takže tento člověk, když od něho něco slyšíte, tak buď se snaží někoho ovlivnit, anebo jste se právě doslechli tvrdou pravdu. Jo? Takže on 5 dnů před volbama americkýma vyhlásil, viděl jsem jeho video, tak on prohlásil, že v Americe došlo k převratu, k tajnému spiknutí pod vedením Clintonu, kdy si Clintonovi vlastně převzali kontrolu nad soudnictvím, nad policií, nad financema, nad všemi klíčovými sférami amerického života. A
a řekl, že lidé jsou už tady tímhle, že už toho mají dost a prostě organizace, všechny organizace jako CIA, FBI, vojenská rozvědka a další, že už toho mají dost a že začali pracovat na protipřevratu takzvanému. Ale že nebudou tento převrat, že nedošlo, nedochází k tomuto převratu jakoby násilnou cestou, ale že to udělají stejnou cestou jako Clintonovi. Že to udělají prostřednictvím ovlivňování, prostřednictvím internetu a tak dále. A že oni pověřili tady toho Steva Pěčeníka 5 dnů před volbama, aby onen Steve Pěčeník veřejně prohlásil, aby tohle řekl na veřejnosti, že vyhlašují válku, tyto tajné služby, že vyhlašují válku Clintonům a kohokoliv, kdo je spojený s Clintonama a že zastaví Hillary Clintonovou od cesty do Bílého domu. To řekl 5 dnů před volbama. Že je prostě zastaví. A že řekl a říká, a já mám vzkaz, já vzkazuju všem, kteří jsou s Clintonama, we got your number. To znamená, my vás jakoby sledujeme, jo? Víme o vás. Jasně. A jestli oni tady tomu nějak pomohli, těžko říct, ještě mimochodem řekl, že žádní Rusové, žádné e-maily od Clintonové nehekovali, jakože to nebyli Rusové. Říkal, ty e-maily jsme všechny Julianovi, Assangeovi a Wikileaks dávali my. Říkal, to bylo všechno, to byli všichni lidi ze všech tajných služeb a lidi, kteří už mají dost toho, co se děje v Americe. Takže v podstatě, co jsem chtěl říct, tak Američané v tom mají jasno, projevilo se to na těch volbách, ať ty volby byly ovlivněny těmito tajnými službami, nebo nebyly, těžko říct, že došlo k přepočítávání hlasů iniciovaných kandidátkou za zelené Jill Stein. Těžko říct, jestli Jill Stein byla do tohoto vmanipulována, jestli to dobře myslela, anebo jestli je součástí Clintonu celé té hry, protože do té doby, než došlo k tomu přepočítávání hlasu, tak já jsem zastavil názor, že bych volil jedině pro Jill Stein v celých amerických volbách, pro nikoho jiného. Spoustu lidí oni nevěděli, stejně tak jako nevěděli o Gary Johnson za Liberat. Teď to neřeknu. Takže spoustu lidí, jak v Americe, v Kanadě, tak po celém světě vůbec netušilo, že jsou další nějací kandidáti, kromě Trumpa a Clintonové, po tom, co Bernie Sanders vlastně se vzdal. Takže já jsem zastával názor, že bych volil pro Jill Stein. Nicméně tam měla velice dobré názory, tam měla takové názory, že jsem si říkal, to, kdyby vyhrála volby, tak ji hned zastřelí v tu minutu, pro jistotu, jako Kennedyho, ale když začala iniciovat ten přepočítávání těch hlasů, tak hned vlastně se objevilo někde, že ona potřebovala, teď nevím, jestli 4 miliony dolarů, určitou částku na to, aby se ten proces mohl iniciovat. A vlastně vyšlo najevo, že největší a nejrychlejší přispěvatelé na ten účet, ona potřebovala dary na to od lidí, od Američanů, a největším a nejrychlejším přispěvatelem byla organizace, která patří Georgeu Sorosovi. Přispívali v rychlosti 160 tisíc dolarů za hodinu. A zhruba tak nějak. A takže v tom případě to bylo všechno jasné, nicméně hned to začalo nějak skřípat při tom přepočítávání hlasů. Myslím, že teď někdy to bylo, nepamatuju si přesně, jak jsem byl na té dovolené, tak jsem neměl možnost to sledovat úplně do detailu, ale vyšlo najevo, že v některých městech byly hlasy od Clintonové pro Clintonovou počítány 6x. To znamená započítány 6x, počítány, ale započítány 6x, to znamená jeden hlas krát 6. Jasně. Takže v podstatě potom začalo vycházet, že se jakoby takzvaně střelili do nohy tady s tím přepočítáváním a nevím, kde to je teďka, ale už jsem o tom slyšel tolik kontroverzí, že vychází tolik kontroverzí, ale právě ve prospěch Trumpa. Ano. A proti Clintonové. A teď jsem viděl, co se tam děje za propagandu v Americe, jak já jsem nikdy nic takového za celou dobu v Americe neviděl. To je úplná šilenost. Já americká média, jak jsem říkal, nesleduju, ale to, co jede v CNN, to je klobouk dolů. Komunistická propaganda tomu nesáhá ani po kotníky. V žádném případě. Takže myslíš, že čím je lidem jasněji, tak tím ta propaganda frčí ještě tak, na plné obrátky. Tak. Lidem by bylo jasněji, kdyby sledovali pravidelné relace, kdy novináři sedí na ministerstvu zahraničí a zpovídají toho pana Kirbyho z US State Department, který je mluvčí US State Department, kdy pravidelně odpovídá na dotazy novinářů ohledně toho, co Amerika vyvádí v zahraničí. Kdyby tohle lidé sledovali, jenom tohle,
nemusí číst žádnou alternativu, nemusí se dívat vůbec na nic. Jenom tohle, kdyby sledovali pravidelně, tak by hned věděli, odkud vytrvané takzvaně. Protože já jsem říkal, pětileté děcko, kdyby tohle sledovalo, tak během několika hodin řekne tady ten pan lže, jo, protože to, co ty odpovědi toho pana Kirbyho z toho US State Department, to je normální vtip, to není... To je útok na inteligenci obyčejných lidí, jako abych tak řekl. To jsou takové vtipné odpovědi tam. Dám takový příklad, když jsem sledoval, když Rusové zbombardovali tu kolonu cisteren, které vozili ukradený olej ze Syrie do Turecka, tak vlastně novinář James Lee, který pracuje pro Associated Press, což je teda, dalo by se říct, jako vlastně král mainstreamu, protože všechny média berou všechny informace jenom z pár zdrojů. A třeba Associated Press je vždycky citován všude, v každých novinách, všude. A tak tady ten pan, ten mě dost překvapuje a je mi divné, že tam pořád sedí a ho sleduju osobně dlouhou dobu. A ten dost jako šije do toho ministerstva zahraničí, jakoby. A ten se ptal tenkrát jiného mluvčího, to byl někdo jiný, myslím tím mluvčí, nebo to byl ten Kirby, nevím. A on se ptal, vy teda nadáváte na Rusy, že tam bombardují civilisty. Oni zbombardovali kolonu cisteren a tím zastavili vlastně prodávanou ropu, prodej ropy do Turecka a financování ISIS. Odkrojili financování ISIS. Vy jste o tom očividně věděli už dlouhou dobu, že se to děje. Tak proč jste vy, jako on říkal vy, myslel teda jako US State Department, tak potažmo armádu, jo. Říká, tak proč jste vy jako nezbombardovali tu kolonu už dávno? No a odpověď byla, my jsme měli strach z toho, že když to zbombardujeme, ty cisterny jsou plné ropy a my způsobíme přírodní katastrofu. Oni byli velice znepokojeni tím, že kdyby ta ropa z těch tankerů vytekla do toho písku na té poušti, že by to mohli způsobit ekologickou katastrofu. Okay? Tohle je. Takže a když hořeli ty ropní vrty v Iráku, tak to asi tak nebylo v těch 90. Ne, to je v pohodě. Takže když by člověk sledoval, a to je jedna relace za druhou. To je prostě šílené. Takže já jsem říkal, lidé, kteří, když mi někdo říká něco o konspiračních teoriích, taky se mě tam jeden teďka ptal na Floridě, říká, no prosím tě, ale co ty čteš, jako odkud to bereš tady tyhle všechny informace. A já jsem mu říkal, já sleduju všechno možné okolo celého světa a dávám si věci dohromady, ale já mu říkám, ale ty nemusíš. Ty se podívej, ty si jenom zapni televizi a sleduj rozpravy v Senátu, protože spoustu senátorů tam tyhle ty věci říká otevřeně, nicméně to nikdy není napsáno v novinách, v médiích, v CNN, na Fox News, nikde to není. Já už jsem nesčetněkrát viděl senátory, kteří řekli takové věci, které byly velice šokující. Nicméně se to nikde neobjevilo. Takže jsem mu říkal, takže můžeš sledovat tady toto, anebo sleduj prostě rozpravy z novináří z US State Department, ale budeš mít ve všem jasno dříve nebo později. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Rádio, hostem dnešních hovorů u Klábosnice je Láďa z kanadské britské Kolumbie, který nám vypráví o zážitcích, zkušenostech a postřezích ve Spojených státech amerických, které nedávno navštívil v rámci jeho dovolené. My si dáme teď písničku, protože už jsme mluvili 3/4 hodiny, tak si trošku osvěžíme hrdla nějakým nápojem, ať se jedná třeba o svařák a nebo nějaký teplý čaj, popřípadě i studený, jak je komu libo. No a dáme si nějakou texaskou pecku nebo aspoň něco, co zní texasky, nějaký nefalšovaný americký texaský country song, no a po písničce budeme pokračovat v druhé polovině dnešního pořadu, takže vydržte s námi, jsme tu opět zpátky po písničce, hezký večer. Hezký dobrý večer, vážené posluchačky, vážení posluchači, právě nám doznívá písnička, my se přesouváme pozvolna do druhé poloviny dnešních hovorů u Klábosnice. Ze studia Tapin Radio na Svobodném vysílači CS vás zdraví Vítek. Naším dnešním hostem je Láďa z kanadské britské Kolumbie, který nám vypráví o zážitcích, které zažil při poslední dovolené návštěvě ve Spojených státech amerických, konkrétně v Texasu a na Floridě, kde před 10 lety působil v rámci jeho biznisových aktivit. Láďo, vítej u nás. Zdravím Vítku, zdravím posluchače. Když jsi tady hovořil, Láďo, o tom Texasu, respektive o Dallasu, tak to je jedna věc a potom si tu zmínil i Floridu, kterou si navštívil, kam jste se vypravili jako druhý stát. Nejenom tady kvůli teplejšímu počasí na rozdíl od Kanady, od britské Kolumbie, ale právě i kvůli tomu, že si tam potkal několik tvých známých a tak podobně. Tam si také dost pozoroval, byl tam nějaký rozdíl od, řekněme, to východní pobřeží Spojených států? O
Od Texasu? Od Texasu, přesně tak. Neřekl bych. Ne. Takže to kolektivní probouzení je všude stejné, víceméně na stejném stupni. Myslím si, že určitě asi ano. Já jsem v Texasu mluvil s hodně s pár lidmi, teda z biznisu, kteří jsou vlastně vlastní firmy, ať větší nebo menší, a v podstatě všichni mají stejný názor. Na Floridě jsem taky mluvil s lidmi, kteří vlastní menší firmy, a to samé. Takže já bych neřekl, že tam je nějaký rozdíl. Taková perlička, když jsme byli na Floridě, na Key Westu, tak jsem se tam seznámil s jednou slečnou. Původem vyšlo z toho, že je původem z Ukrajiny, z východní Ukrajiny. Zapomněl jsem, která ta oblast, a tak jsem se jí ptal, říkám, výborně, to mě velice zajímá, jak dlouho to jsi? Říkala, jeden rok. A říkám, co se tam děje na té Ukrajině? Ona říká, katastrofa. Já jsem tady rok, já jsem tu přijela jenom jako student na chvíli a rodiče mě zapřísáhli, ať se v žádném případě nevracím. A ona mi říká, ona nevěděla, co jsem za John, mi říká, ať si myslíš, co chceš o Ukrajině, mi říká, tady se nedozvíš ani polovinu pravdy, co se tam děje. A já jsem mi říkal, já vím, a něco o tom vím. Ona mi potvrdila to, že vlastně tam fungují ty fašistické, nacistické bataliony, že tam je tvrdý útisk, tvrdá jakoby taková agrese proti východní Ukrajině. Mluvil jsem s ní jenom pár minut, já na ní mám kontakt, budu s ním mluvit potom později, protože mě to velice zajímalo. Shodou okolností tady znám taky další Ukrajinku, která je realitní makléřka ve Vancouveru a ta pochází z regionu Doněcka, a ta mi říkala celou dobu to samé, ona se snaží rodinu dostat do tamtud pryč taky. No a potom jsem potkal hned ten den, odpoledne jsem potkal dalšího kluka, taky Ukrajinec, taky tady byl, tady v Americe teda je jenom krátkou dobu, mladý kluk z Kyjeva. Takže jeho jsem se ptal, říkal jsem si, OK, teď dostanu názor z druhé strany. Takže jsem se ptal na jeho situaci na Ukrajině, řekl mi, že situace je hrozná, ekonomicky, vztahově mezi lidmi, po všech stránkách. Říkal, že jsou na tom daleko hůř, než byli za Janukoviče, že měli ještě jakž takž nějakou naději, že teda ten Majdan, že po tom Majdanu, že by se teda něco mohlo začít dít, když se tam začaly hrnout jakoby ty západní síly, ale říkal, že absolutně v žádném případě. Korupce je ještě větší, říkal, než byla. Problémy jsou ještě větší, než byly. Říkal mi, že prostě dochází k velkému odsunu Ukrajinců z Ukrajiny, velkému stěhování Ukrajinců z Ukrajiny. Což mi potvrdil jeden člověk v Čechách, který mi řekl, že do Čech chodili Ukrajinci na práci vždycky na pár měsíců nebo na rok a posílali peníze zpátky, stavili si tam baráky a tak dále a tak dále. Dneska už neodcházejí. Dneska už zůstávají v Čechách. Mm-hmm. Už zpátky jít nechcou. Takže v podstatě mi potvrdil tady toto. Korupce velkého, obrovského rozsahu, řadí tam prostě oligarchové, řadí tam gangy, řadí tam soukromé armády. To je to, co jsem se od nich dozvěděl. Potkal jsem tam také mimo jiné člověka, který je z Venezuely. Byl to majitel obrovské firmy, očividně, za Chaveze. Chavez mu tu firmu znárodnil. Byla to firma, kterou vlastnili po generace už. Jo, takže tohle byla stará, zaběhnutá firma. Chavez tu firmu znárodnil ve Venezuele, ale nikdy mu za to nezaplatil. Tak a když tady tento člověk chtěl peníze po Chavezovi, když se upomínal, že by měl za to něco dostat, tak mu začalo být vyhrožováno. Co z našeho rozhovoru ale vylezlo, to byla zajímavá věc, nebylo mu vyhrožováno Chavezem, ale bylo mu vyhrožováno vládou nebo těmi činiteli určitými ve vládě. A takže jsem se optal, OK, a když je teď u vlády Maduro, co teď? On říká, ještě horší. Oni se museli odstěhovat z Venezuely, protože bylo vyhrožováno jejich rodině přímo. Takže on se odstěhoval do Španělska, protože po prarodičích, kteří byli Španělé, byl schopný dostat španělské občanství. Takže se odstěhoval do Španělska, soudí Venezuelu u mezinárodního soudu. Říkal, že to vypadá teda jako dobře.
Ale řekl mi, a tady je taková drobná souvislost s Ukrajinou, řekl mi, předtím tam byla korupce za Chaveze. Byla tam korupce ve velkém stylu. Říká, co přišel Maduro, korupce je ještě větší, o hodně větší a je to všech, ale jsou tam pořád ti samí lidé, což jsem trochu nepochopil, ale co mi z toho vylezlo, bylo to, že Chavez neměl kompletní kontrolu nad Venezuelou a nad tím, co se tam děje. Chavez musel klíčkovat mezi lidmi, mezi oligarchy, mezi lidmi se západními zájmy pravděpodobně, nebo s jakýmikoliv zájmy. On říkal, že jsou tam zájmy i čínské, i ruské. Takže musel Chavez klíčkovat mezi různými zájmy a očividně ti lidé, kteří drží Venezuelu v tomhletom stavu, tak byli tam už za Chaveze a jsou tam za Madura, ale vyskakují teďka ještě více, protože očividně podle toho, co mi řekl, Chavez je držel pod kontrolou, jakž takž. Jo. Protože Chavez měl, říkal mi, že Chavez měl mozek a jakž takž je držel pod kontrolou. A znovu podotýkám, tohle není v žádném případě člověk, který by byl přítelem Chaveze nebo přítelem toho, co se děje ve Venezuele, jo, ale řekl prostě, že Chavez ho držel pod kontrolou. Takže když člověk slyší tady toto, že vlastně prezident neměl až zas tak velkou moc, ale že tam bylo nějaké jádro v té vládě, které si tam dělalo, co chtělo a dělá si tam teďka po té, co si vlastně jakoby dosadili svého, takzvaně svého prezidenta Madura, nebo kdo ho tam dosadil. Tak tam tohle vypadá něco jako by třeba Rusko, kdy Putin je Západem ukazován jakožto tvrdý vládce, všechno má pod kontrolou. Přitom to není pravda, protože spoustu jiných zdrojů se dá doslechnout od samotných Rusů i od samotných biznismenů, kteří žijou tady v Americe, tak potvrdí každému, že Putin musí balancovat mezi biznisem, mezi tím, co lidé chcou a mezi spoustou dalších jiných sil, které působí v Rusku. Ano. A je tam také to jádro, které by to nejradši rozbilo. Putin jde tvrdě proti neziskovkám, tvrdě jde proti veškerým tady těmhletěm parazitu, jakoby, jo, takže ono to vypadá, že, jak říkám, ono je to všechno jakoby přes kopíra, když se člověk dívá na světové dění, tak ono to je v stejný scénář všude. A i ta Venezuela mi to vlastně jakoby potvrdila, to mě taky překvapilo, jako tady toto. Ale on říkal, že tam je spoustu čínských a ruských zájmů, kdy Venezuela očividně dlužila Číňanům a Rusům spoustu peněz za něco. Asi ta ekonomie nebyla teda řízená nějak jakoby správnou cestou. Mi říkal, že v té vládě prostě jsou lidi, kteří nemají nejmenšího tušení, jako byli i předtím, kteří nemají nejmenšího tušení o tom, jak by měl fungovat biznis a podobně, takže dělali úplné šílenosti, utracené peníze, no ale cizí státy, cizí mocnosti a cizí banky je radostně financovali, že jo, protože pak za to něco dostanou. Ptal jsem se ho na vliv Ameriky tam, tak o tom říkal, že mu to připadá, že Amerika nemá absolutně zájem o Venezuelu, což mi připadalo zajímavé. Zvláštní. A když jsme se o tom bavili, tak já jsem mu říkal, ale podle toho, co jsem slyšel předtím, tak Amerika právě chtěla Venezuelu celou dobu kvůli ropy. On říkal, ano, my máme strašně hodně ropy. Ale on sám potom řekl, že on až tak dalece se o to nezajímal a až tak dalece v to nevidí. Že on vždycky zastával názor, že Amerika by se měla více angažovat ve Venezuele, že Amerika je pro biznis, že Amerika je pro jako spravedlnost a tak dále. Jo. Takže to jsou, nemusí vědět všechno, může mít mylné názory v něčem, jasně, ale proč já tady toto říkám, to jsou čistě jenom jakoby takové informace, co jsem slyšel a posluchači si to musí potom přebrat a dát si potom do souvislosti s různýma věcma. Jenom uvedeme na pravou míru skutečnost, že vlastně ve Venezuele je 17,5% celosvětových zásob ropy, jo, což je téměř pětina, no, takže jenom opravdu je hodně zvláštní, že by Americe opravdu nešlo o Venezuelu. Tohle mi právě nejde do hlavy a já si nejsem jistý, jestli on tady tento člověk, jestli nečte nebo nesleduje nějaké média, které naopak by chtěli, tak jak se teď děje, demonizovat Rusko a Čínu a přitom jakoby udělat Ameriku pěknou, aby si toho nikdo nevšiml a Amerika, aby si dělala, co potřebuje.
Mám tušení, jestli to není tady ten případ, ale nemůžu říct, jako já s ním budu Jasně. spojen později, takže já potom uvidím. Ono je to docela zajímavá teze, kterou si uvedl s těmi prezidenty, že vlastně nemají absolutní moc nad tou zemí, ačkoliv se to třeba v oponentských médiích vykresluje, že jsou právě těmi autokratickými tvrdými vůdci, že mají všechno pod palcem a tak dále, přičemž oni musí lavírovat mezi spoustou zájmových skupin a silových rezortů a tak podobně. Viz Vladimír Putin a konec konců právě i ta Venezuela nebo Ukrajina, že to je všude jako přes kopídák, tak možná i to též bylo až do posud právě institut amerického prezidenta, kdy americký prezident figuroval co si jako výkladní skříní korporací, jak to říká Alex Jones, ale fakticky teď příchodem do Donalda Trumpa, který je poměrně tvrdohlavý, svéhlavý, svérázný, pokud se opravdu něco velkého nestane, a doufejme ne jako z JFK, tak Donald Trump tuto praxi, která doposud byla praxí, možná i zvrátí, nemyslíš? Já mám tušení, že s tím, co jsem teď sledoval, co se tam děje v médiích, ta šílená propaganda, od toho jsem trochu odbočil, CNN jsem vždycky zahlédl někde, když jsem byl na letišti nebo podobně, v žádném případě jsem neměl žádný zájem jí sledovat, ale už od dob, co jsem v Americe bydlel, tak jsem vždycky si všiml, když jde člověk po jakémkoliv letišti, kdekoliv, tak tam běží CNN. CNN někdy, všude, Fox, jo. Někdy Fox News, ale vždycky jsem viděl všude CNN a lidé jsou na to zatížení. Tak jak já jsem říkal, když jsem se odstěhoval do Ameriky, tak jsem zjistil, že jsem zatížený na CNN, že jsem prostě ji sledoval pořád. Jo. Tak ona to má něco v sobě asi. A když jde třeba člověk i do fitka, tak tam prostě běží CNN, protože lidi to považují za jediný zdroj prostě informací, co se děje v zahraničí a tak dále. Jo? A na tom CNN za celé ty dva týdny a něco, co jsem tam byl, pokaždé, když jsem to zahledl, tak tam byl Trump, něco o Trumpovi. Tam nebylo nikdy nic jiného. Já si myslím, že tam neběží vůbec v poslední době nic jiného než o Trumpovi. A buď to bylo, že Trump si najímá do vlády čistě bílé rasisty, anebo tam bylo, že Trump si propašovává do vlády potajnu členy své rodiny. A nebo tam bylo, že Trump financoval, že Trump dělá špatné rozhodnutí pro Ameriku, něco jako v souvislosti s tou firmou Carrier, což je firma, která vyrábí klimatizace. A to byl taky případ, kdy jsem se tam dostal do takového drobného argumentu s jedním člověkem, což z okolností nebyl Američan, ale Brit, který žije v Americe. A to je to, kdy jsem zjistil, že je to přesně naopak, že migranti jsou teďka jakoby pod vlivem těch médií víc než samotní Američani. Tak ten mi říkal, on mi říkal, že on říkal, no podívej se, co ten Trump dělá s tou firmou Carrier. Aby pro posluchače bylo jasno, firma Carrier je velká, obrovská firma, která vyrábí klimatizační jednotky v Americe. A ona firma před několika měsíci, viděl jsem to video, bylo to teda video, které mě nazvihlo ze židla, nejen mě, kdy manažer si prostě nechal svolat zaměstnance firmy a začal jim tam vykládat, že se prostě rozhodli, že firmu zavřou a že přesunou výrobu do Mexika. Takže vlastně jim oznámil, že ztratí práci. A když tam začali někdo jakoby rebelovat, nebo tak ani nevykřikovat, jako mezi tím, tak je prostě tam okřikl, jako ať se chovají slušně, jo, že není důvod vůbec k nějakým takovým věcem, že jim prostě přišel slušně oznámit, jaký je další plán firmy. Já jsem se na to díval a nevěřil jsem vlastním očím. A že prostě převedou veškerou výrobu do Mexika, oni už teď totiž nějakou převedli a teď budou převádět zbytek. Klasická věc, to je taky to, proč se Američani naštvaní, protože ano. Vlastně celé léta, celé dekády ztráceli jednu firmu za druhou, všechna výroba se přesunovala do Asie. A někdo to video vzal a poslal ho Trumpovi. Načež Trump před pár týdny dal na svůj Twitter, že jede do, teď nevím do, v kterém státě, jestli to je v Indiáně, do toho státu, do té firmy, toho Carrier a že bude s nima, že tam s nima udělá pořádek. No a načež tam jel a teda vyhlásil, že zachránil pracovní místa, oni původně měli převez, myslím, 11 nebo 1300 pracovních míst a on, myslím, zachránil 700 nebo 800 pracovních
pracovních míst, s tím, že jim slíbil určité daňové úlevy. Samozřejmě to bylo okamžitě rozmazáno ve všech médiích, jakože Trump je absolutní že loser, že prohrál, že vlastně, že žádné, že zachránil pracovní místa, že si ta firma z něho udělala srandu, že firma vlastně ho vydírá, že dostala daňové úlevy. No a když mi to říkal tady ten Angličan, tak já jsem se na něho podíval a já jsem mu řekl, takže tobě vadí, že on dal daňové úlevy firmě, která tady udrží práci. A on mi řekl, ano, oni neměli dostat žádné daňové úlevy. Já říkám, on, tady tomu se říká business a tady tomu se říká negotiation. Já mu říkám, takže tohle je absolutně normální věc, co ti na tom nesedí. A když ti vadí, že Amerika dala někomu daňovou úlevu, tak teď se tě zeptám, proč ti nevadí, že Apple neplatí žádné daně v Americe? Ano. Apple má hlavní sídlo v Irsku, tam drží všechny peníze. Všechny peníze, neplatí nic. Jak to, že ti nevadí, že Walmart neplatí, nejenom, že neplatí daně, ale Walmart je subsidován, pracovníci Walmartu jsou subsidováni tebou. Z tvých daní jde plat pracovníků, kteří pracují pro Walmart, všech těch lidí, protože oni vydělávají minimum, to minimum nestačí, takže vláda jim musí doplácet, takže to doplácí z tvojich peněz, kdežto Walmart je multimiliardový business. To prostě jsou šílené peníze, co Walton Family nebo Walt Family nebo rodina vydělává. Proč ti nevadí tohle? A nebo proč ti nevadí, že firma GE, což je jedna z největších světových firm, proč ti nevadí, že ta nejenom, že neplatí žádné daně, platí $0 jako daně z příjmu a navíc ještě dostává od Ameriky doplatky. A přitom je to firma, která taky má miliardový a miliardový obrat. Já jsem říkal, takže jsem mu říkal, nepřipadne ti to trochu divné, ty se tady vztekáš nad tím, že Donald Trump dal pár tisíc nebo pár set tisíc nebo já nevím, kolik 10 000 daňovou úlevu, ale to by nevadí, že miliardy a miliardy dolarů ročně odchází velkým korporacím, to tě nevzrušuje. Takže jsem ho doufal, přinutil přemýšlet tady nad tímto. Ale já si myslím, když vidím tady tuhle propagandu, co se tam děje, takovou šílenou, ve velkém stylu, pod tlakem, kdy to jsou úplné lži, co tam říkají, protože sami třeba vydají zprávu, a to je taky New York Times, to jsem si všiml v New York Times, oni vydají nějakou zprávu, ale potom v rámci asi opravdu jakoby té propagandy, tu zprávu kompletně jakoby pominou nebo popřou, prostě si protiřečí totálně. No ale běžný člověk, který nemá čas, který se zajímá o, já nevím, blbosti, biznis nebo něco podobného, nemá čas tyto zprávy sledovat, a tak si toho nevšimne. Prostě dobře nedává pozor. To je to, co říkám každému. Musíte dávat pozor, pokud chcete mít přehled. Ano. Takže já si myslím, že tohleto, když vidím ten tlak, který se tam děje, mi to připadá, a to přepočítávání hlasu a plus ještě další věci, mi to připadá, že oni se snaží mermomocí do toho 19. ledna něco způsobit, aby zvrátili tu situaci, kdy Trump vkročí do Bílého domu. Možná, že se pletu, možná, že tohle to bude pokračovat po celou dobu Trumpového prezidentování, ale mi se připadá, jak vidím tady tenhle tlak, to jsou šílené tlaky, to jsou šílené věci, co vidím, to jsem nikdy v Americe nezaregistroval tohleto. No, ale na ty volitele, já v těch státech, kde zvítězil Donald Trump, ať je to Wisconsin, kde právě Jill Steinová dala $3.5 milionu vládě Wisconsinu, aby zahájil přepočítávání hlasů. A právě to je tlak na volitele právě těch státech a dalších třech státech, které taky dostali peníze pro to, aby zahájili přepočítávání těch hlasů. Všude, kde vyhrál Donald Trump, jsou činěny opravdu přesně, jak říkáš, neúměrné tlaky na ty volitele, aby nevolili právě republikána Donalda Trumpa. Ano. A ty lži, prostě ty čistokrevné lži, to není nic jiného, které tam sleduju, protože jak říkám, to oni si vyloženě protiřečí, to je čistě, to má za cíl čistě ovlivnit myšlení těch lidí, nasadit jim takzvaně brouka do hlavy, protože kdo nejvíc křičí, tak ten je nejvíc slyšet a lidé se dají velice jednoduše ovlivnit. Je to podobné, když spadlo, já to vždycky dávám za krásný příklad tady tohoto, když spadlo to letadlo, ten let MH17 na Ukrajině, když se tam měli jakoby dopravit ty jednotky OSCE, ti vyšetřovatelé a pozorovatelé,
tak se strašně hřímalo o tom, že je tam nechcou ti rebelové pustit. No a shodou okolností v ten den jsem měl puštěnou CNN z nějakého důvodu, a nebo to bylo, myslím, na kanadské televizi dávali záznam ze CNN, kde živě mluvil prezident Obama. A ve stejný okamžik jsem měl na počítači puštěnou Russia Today, RT. A prezident Obama na CNN, všechno bylo live, jako živě, jo? Mm. A prezident Obama na CNN hřímal, že Rusko je povinno pustit vyšetřovatele na místo tragédie, že Rusko je odpovědné za tady toto všechno a že Rusko neustále brání jakýmkoliv snahám vyšetřovatelů a záchranářů, aby se dostali na místo. Zatímco na Russia Today, ve stejný okamžik na Russia Today mluvil ředitel té organizace OSCE živě z místa nehody. Já nemám, jako k tomu není co dodat. K tomu se dá možná dodat jedině další případ z 11. září, kdy vlastně to posluchači asi určitě budou vědět, v Anglii, když soudil televizi BBC jeden Angličan za to, že vlastně jim nemůže platit ty roční nebo měsíční poplatky, co se platí v Čechách také, protože by podporoval terorismus, že jo? Víš, o čem mluvím? Těch 22 minut předtím, než... Ano, že vlastně řekl, že BBC řekla, že spadl, budova číslo 7 spadla, ta reportérka hlásila, zatímco ta budova číslo 7 stála přímo za ní a spadla až 23 minut potom. Mimo jiné jsem poslouchal tady toho, byl rozhovor s tímto člověkem teďka před pár týdny a ptali se ho tam, jestli už dostal odpověď od BBC, odkud vzdali tu informaci, protože soud uznal jeho případ jako oprávněný, že opravdu je to pravda, že BBC opravdu odvysílala 23 minut nebo 22 minut před pádem té budovy, že ta budova spadla. Nicméně soud řekl, že se nemůže zabývat tím jako dalšíma věcma. A chtěli vědět po BBC, odkud dostala tady tuto informaci. BBC do dneška není schopna odpovědět, odkud má tu informaci. Mimochodem, co se týče té propagandy a CNN, kterou jsi zmínil, tak je docela zajímavá informace, že Amber Lionová, to je ta novinářka, která obdržela trojnásobnou novinářskou cenu Emmy White, Emmy, že jo, tak ona prohlásila, že je CNN běžně placená americkou vládou a zahraničními vládami za to, aby selektivně informovala o jistých událostech. A navíc Obamova vláda platila, a samozřejmě vlády předchozí platila CNN za redakční kontrolu obsahu, takzvanou. Jo. Čili to je naprosto standardní mechanismus. Jestliže tady někde bude chtít hřímat o nějaké ruské propagandě, tak ať si vyjede právě tuto Amber Lionovou a další novináři, kteří už měli plné zuby a odešli právě z těchto kolosů informačních trichtýřů a filtračních mechanismů, kde se vlastně propouští jenom ty správné, přefiltrované zprávy, takzvaně nezávadného charakteru a tak dále. Krásný příklad jednoho z nich je Udo Ulfkote, jo, který dělal další pro Der Spiegel, myslím to byl, ne, Frankfurter Allgemeine Zeitung, který řekl, že vlastně nevědomě pracoval pro CIA, že až potom zjistil, že pracoval pro CIA a vlastně spoustu novinářů pro ně dělá, pro různé, nejenom pro CIA, ale pro různé zahraniční služby dělají práci na objednávku, aniž by si to vůbec uvědomili kolikrát, že ty novináře zvou, že jeho začali zvát do Ameriky, dali mu, myslím, že člen čestné občanství Oklahomy a tak dále a tak dále. Až jednoho dne prostě mu jeho, a že ho tam seznamovali s dalšími lidmi v Americe, z biznisu, z tisku a tak dále, z vlády, a jednoho dne mu zavolal kam nějaký takový známý, nebo přišli, myslím, z německé tajné služby, říkal za ním, a dali mu, že má napsat, že má otisknout článek o, teď jsem zapomněl, o čem to bylo, jestli o Iráku nebo o čem to bylo, on říká, já o tom nic nevím, oni říkali, nic o tom vědět nemusíš, tady je to napsané, jenom to podepíš tvůj jméno. Hotovo. A to bylo jeho probuzení a to vlastně říkal, že se začal vlastně zajímat o to, co se vlastně děje, ale tohle je stará věc, tohle jsem slyšel od spoustu novinářů už před lety a lety, kdy říkali, že vlastně už novinářina neexistuje a že už jsou to všechno placení stenografové. Existuje novinář. Chris Hedges je ikona americké novinařiny. Byl to, on myslím, že 20 let ze své kariéry trávil po světě ve válečných zónách jako válečný zpravodaj pro Washington Times, New York Times,
všechny přední americké média. To je člověk, který viděl všechno na, jakoby na své oči, který zažil všechno. A tohle je dneska největší aktivista proti americké politice zahraniční. On soudí, on plus s dalšími věcmi, vlastně s dalšími lidmi, soudil Obamu za NDAA, National Defense Authorization Act, o prodloužení. Mm-hmm. To je Chris Hedges, je prostě to, toho si můžou lidé, kteří mluví anglicky, vygooglovat. To je autorita, to je někdo. A to byl přitom mainstreamový, velký, velký, velký mainstreamový novinář. Ano, ano. Ono je docela zajímavé i s těmi novináři, to jsem taky zaznamenal zprávu, že velitelům americké armády dovolili trestat novináře a chovat se k ním jako k účastníkům konfliktů ve válkách v Iráku, v Afghánistánu a tak dále. Informovala o tom Associated Press s odkazem na nová pravidla vedení války předložené ministerstvem obrany USA, jo, aby zase nikdo neřekl, že to je nějaká konspirační teorie. To znamená, že oni vlastně novináře staví naroveň kohokoliv jiného v rámci teda těch konfliktů, které tam hrozí. Jo. Čímž vlastně oni, to je ten ukazovák, aby opravdu si dali bacha na tom, o čem informují. Ano, když reportujou jiným způsobem, než jakým takzvaně mají, ano. Tak, tam to bylo tak nějak jako dáno, že když nahoru začnou říkat něco jiného, tak se vlastně staví na stranu teroristů. Ano. No fajn, takže máš z tvé návštěvy Spojených států vesměs tedy pozitivní pocity, že vlastně volbou Donalda Trumpa, i když jsou tu ty propagandistické tendence ze strany CNN a dalších médií mainstreamových, tak ti lidé už na to nenaskakují a nebaští tu propagandu tak jako třeba před 5-10 lety, že ti lidé opravdu se začínají kolektivně probouzet a možná i tu tezi, kterou si načetl, že co se odehraje ve Spojených státech, tak postupně přechází do Evropy, tak možná i tento trend snad třeba bychom mohli za pár let také zdědit. Doufejme, že ano. Já si myslím, že ano. Nevidím všechno tak tragicky. Je vidět prostě, že ta zdechající kobyla kope velice hodně. Nicméně vypadá to, že to nemusí mít velké účinky. Ještě jedna věc je taková. Byli jsme v Miami, jsme strávili pár dní na Floridě a byl jsem docela šokován z Miami a z jednoho prostého důvodu, a to z toho, co se stane s místem, když se povolí jakoby neřízená emigrace. A třeba tohleto by mohl říct někdo o Los Angeles, co se týká Mexikánů, ale Miami je čistě kubánské. Říkala mi Američanka jedna, když jsme byli na těch klíčích dole, ta Florida Keys na těch ostrovech, tak než jsme jeli do Miami, tak mi říkala, no já jsem docela znechucená z toho, v co se obrátilo Miami. Kdysi tam se tam byl člověk schopen domluvit anglicky, dneska už vůbec. Ale já jsem to považoval za takovou jakoby přehnanou, za takový přehnaný komentář, jo, někoho, kdo nesouhlasí s migrací a tak dále. Tak jsem to tak nějak jakoby přešel, ale přijeli jsme do Miami a on ti tam člověče opravdu nikdo nemluví skoro anglicky. My jsme měli šílené problémy se tam vůbec domluvit a když někdo mluví anglicky, tak s takovým hrozným slangem nebo přízvukem, že jsme se s manželkou na sebe dívali a museli jsme se vždycky třikrát přeptat, co vlastně ten člověk myslel, jo. To byla ta Spanglish takzvaná, ne? Tak a lidi tam byli takový více jako, nebyli jak ve zbytku jako mojí cesty, nebyli nějak příjemní, nějak otevření. Byli, manželka ta to řekla hned, říkala, tohle snad nejsou ani Američani jako tady tihle lidi, i když samozřejmě Američani byli, protože to už je několikátá generace, že jo. Ale potom mi bylo řečeno, že vlastně po zvolení Fidela Castra nebo po výhře Fidela Castra v kubánské revoluci, do té doby bylo v Miami asi 20 tisíc Kubánců. Po tom, co Fidel Castro vyhrál, tak se tam začaly hrnout velké vrstvy Kubánců, velké čísla, hlavně to byla teda především jako inteligence a biznismeni. A ti se usídlili všichni v Miami a začali pracovat na tom, aby Fidel Castro, aby se ho zbavili. No, nicméně to nevypadalo nějak dobře, takže se začali tam vlastně jakoby zabydlovat, začali si
začali si skupovat biznisy a ve velice krátké době říkali, že spoustu biznisů, které do té doby patřily Američanům, velice rychle takzvaně vyměnili ruce, jak se říká, change the hands, a to znamená, byly prodány Kubáncům, byli převzaty Kubánci. Říkali mi, že prostě Kubánci totálně převzali kontrolu nad Miami tenkrát a pokračovalo to, pokračuje to do dneška, jo? Že vlastně kultura, všechno, že to prostě zmizelo. Státní správy už jsou a tak dále. Spousta Američanů, kterým se tohle nelíbilo, prostě a dobře zbalili svých 5 švestek a odstěhovali se z Miami. Takže jako Miami samozřejmě funguje jako Amerika, je to normální Amerika, ale jak říkám, hned jsme si všimli, že ti lidé jsou jiní, nejsou vůbec tak příznivější, jsou agresivnější hodně, myšleno jako, že tě tahají všude do obchodu a furt něco nabízí, jo, takové, tak nemyslím jako bezpečnost, že tam není bezpečno, jo. Jo. I když to tam v některých částech třeba taky není, ale to je celá Amerika. Takže tenkrát mě napadlo, že to je takový zajímavý bod toho, kdy pro ty, co říkají, že je třeba se bránit nějakému velkému přílivu něčeho jiného, ať je to emigrantů z jiných částí nebo jiné kultury nebo podobně, protože ta stávající kultura, která tam je, tak když si nedá pozor, tak prostě zmizí. Takže to je takové upozornění jenom. A jak myslíš, že Američané a vesměs i tito Kubánci reagovali na smrt Fidela Castra, nástup vlastně jeho bratra Raula k moci, tak myslíš si, že je to nějak nechávalo chladným, ten patos toho Fidela Castra už vyprchal, byl to takový spíš už jenom starý kult osobnosti? Kubánci na Floridě, v Miami oslavovali zuřivě, bylo to všude v médiích. Nicméně jsem se nedozvěděl a chtěl jsem to zjistit, ale neměl jsem už čas. Chtěl jsem zjistit, kdo to byl, kdo tam oslavoval, kdo tam tancoval na ulicích a podobně. No. Zatímco na Kubě byly velké smuteční prostě akce a tak dále, jo. Kubánci v Miami, jak mi bylo řečeno, to jsou prostě emigranti, kteří mají trochu jiné smyšlení o Kubě. Kubánci na Kubě jsou lidé, kteří mají na Kubánce v Miami trochu jiný názor. Takže Kubánci to brali, protože tam byli, co jsem slyšel od místních, tak tam byly jako oslavy v těch určitých částech ve velkém. Takže ta určitě jako pro Kubánce samotné, kteří bydlí na Kubě, co jsem slyšel, samozřejmě, že tam budou někteří, kteří oslavujou, ale prý ve velkých číslech, ve velkém množství, prý jako nebyli moc rádi. Nebyli moc šťastní. A podle toho, co jsem slyšel, tak Kubánci na Kubě moc jako ty americké Kubánce nemusí, ani je nechcou, aby se vraceli, ani nechcou, aby tam šla americká jakoby ekonomie. Takže no, oni podepsali za několik let právě s Obamou nějakých 12 smluv, tuším, o spolupráci zatím, tedy Kuba a Spojené státy. Možná jo, ale teď to vypadá, Trump se netváří nějak moc příznivě na Kubu. Takže tam je taky nějaká obava. Ale proč jsem chtěl zjistit, kolik z nich tam tancovalo, kolik z nich oslavovalo? Proč jsem to říkal? Protože před rokem nebo před dvěma jsme tady měli oslavy druhé světové války ve Vancouveru a byl pochod v centru Vancouveru a byli tam lidé, kteří měli transparenty jakoby i Putina a tak dále, jo, ale taky tam bylo hodně lidí, kteří prostě vytvořili takovou protest proti Putinovi a protest proti Rusku, jo, a bylo to prostě v médiích dáváno jako tak, že pár šílenců tam chodilo s fotkou Putina, ale jinak veskrze to byly oslavy proti, jakoby takové protesty proti tomu, co Rusko dělá, jo, bylo to úplně převráceno. No a v ten samý den jsem byl pozván na jedno jezero na party. A že tam byl jsem pozván od Rusu, nebo původně Rusu, jo, byli to Bělorusové. Jo. A teď jsem tam přišel k tomu jezeru a prostě, že budou dělat takzvanou after party, jako to znamená po tom průvodu, jo, že někteří tam přijdou z toho průvodu, ale jinak to všichni brali jako oslavu druhého, spoustu lidí tam vůbec nebylo v tom průvodu. Ale všichni se tam sešli, jakože přijdou, udělají grilovačku, s dětskama přijdou a že to bude taková oslava toho konce druhé světové války, toho dne osvobození. No a já jsem tam přišel
A tam byl velký strom a na tom stromu byly vlajky jednotlivých států, jednotlivých sovětských republik bývalých, jo, vytisknuté. A na těch vlajkách, na každé té vlajce byly podpisy. Já jsem se na to díval, tak jsem se jich ptal, co to má znamenat. Oni mi řekli, každý, kdo tu jsme, tak jsme si podepsali, z které jsme země. No a tak jsem se jich ptal teda, jakože mě zajímá jejich názor teda na to, co se děje vlastně, co se děje s Ukrajinou, protože tam byla i ukrajinská vlajka a byli tam Ukrajinci. A tak mě zajímalo, co se teda děje s Ukrajinou, jaký mají názor na Putina a tak dále. A byla tam větší skupina těch lidí okolo mě, je to zajímalo, jako, že jsem se na to vyptával a tak dále, tak se tam začali zlukovat a říkali mi jednoznačně. Když se mě někdo zeptá, mi říkal jeden, když se mě někdo zeptá, odkud jsem, tak ti řeknu, že jsem Rus. A říká, já jsem z Azerbajdžánu. A říká, ale já jsem Rus. A říká, až potom jsem Bělorus, Ukrajinec, Azerbajdžán nebo cokoliv jiného. Ale v první řadě jsem Rus. A řekli mi, i když s Putinem jako třeba nesouhlasíme v něčem, i když nám něčem vadí, my jsme Rusové. A Putin jde za Ruskem, dělá pro Rusko, co může. Ve velké většině říkali, že některé věci se jim třeba nelíbí, někteří mi řekli, hele, neber zase, nemyslí si o Putinovi, nedělej si z něho velké iluze, on zase v některých věcech třeba není takový a takový, jo. Mi řekli, ale prostě jednoznačně stojí za ním. Tak samozřejmě, takže Putin není ideální, protože on fakticky podporuje ty oligarchy, kteří nešlapou na jeho zásady, kterými on se řídí, a na jeho vlastně silové rezorty. To není ideální stav, že jo? Oligarchové, kteří chtěli moc, kteří vlastně šlapali na ty ekonomické zájmy Putina, vlády ruské a tak podobně, tak on je plácnul přes prsty, viz Chodorkovský a tak dále, že jo? Přesně. Západní, jo? Ale prostě ty oligarchové, který mu nevadí a který vlastně ho podporují, no tak samozřejmě on jim nevadí a on je taky podporuje, že jo? On jim taky dá nějaký daňový úlevy a tak podobně, že jo? Takže není nic, není ideální, samozřejmě. Žádný stav ideální být nemůže, a zvláště ne v zemi, která je vlastně velmocí a která byla cíleně rozbíjená, privatizovaná, rozkrádána, a najednou by se to mělo všechno spravit. Vládly mafie a tak dále. Já jsem mluvil s klukem, s Rusem, který bydlí někde u Úralu, v nějakém městě u Úralu, a jeho rodina tam teda bydlí. On bydlí tady v Kanadě. A když jsem se optal na situaci, tak on mi říkal, on odešel v roce 97, myslím, říkal, že prostě Rusko bylo úplně v troskách, že to bylo všechno řízené mafiema, všechno rozkrádáno, prostě bezvládí a absolutní anarchie, takže se sebral a říkal, že neviděl absolutně vůbec budoucnost a že prostě odešel. Nicméně celá jeho rodina tam zůstala. No a on mi říká, dneska moje matka, říkal, dělá zdravotní sestřičku, už je skoro v důchodu, a říká, za svoje peníze je sama, bez manžela, bez otce, teda jako, říkal, za svoje peníze si kompletně zrekonstruovala barák, koupila si nové auto a jezdí a lítá tady každý rok za mnou. Říká, já jí žádné peníze neposílám. Říká, moje ségry, to samé, daří se jim velice dobře, každý rok jezdí na zahraniční dovolenou do Evropy. No a když jim vždycky říkám, tak přestěhujte se tady do Kanady, tak se mi smějou. Takže tohle mi řekl, tohle je další jako jenom taková informace, ať si to každý přebere, jak chce, jo, ale a to je právě z téhle doby, protože oni říkají právě, že ta krize v souvislosti s embargy, které na Rusko uvalila Evropa, tak právě že se potácí v nějaké krizi měnové, že vlastně klesá rubl a tak podobně, takže to není pravda. Tohle je rok stará informace, kdy to mělo být ještě horší tenkrát. No. On mi řekl, že samozřejmě nadávají, že ségry nadávají, protože najednou je pro ně draho ve Francii. Ale on říkal, že v běžných obchodech si nikdo ničeho nevšimne, a taktéž, co jsem slyšel od lidí, kteří bydlí přímo v Rusku z mojich finančních jako kruhu, tak jsem slyšel třeba rozhovor s jedním předním finančníkem, který už tam bydlí snad 25 let, hned asi po pádu Sovětského svazu, myslím, se tam přestěhoval. Oni vlastní velkou investiční společnost v Evropě a v Anglii, ve Francii. A ten, když se ho ptali na to, jak to teda vypadá s těma sankcemi v Rusku a co se tam děje, tak on říkal, pro normální lidi se neděje vůbec nic, když jedeš do zahraničí nebo zahraniční zboží, tak je drahé. A říkal, ruské ekonomice to naopak pomáhá, protože se vzmáhá domácí výroba. Ano, ano. Otvírají se znovu firmy, které už byly dávno zdevastovány, zavřené. Nová
vzbuzuje, ne vzbuzuje, ale podporuje se vlastně jakoby podnikavost, podnikání, jo, začínají nové druhy podnikání, lidi dostávají nové nápady a tak dále. Takže on říkal, že vždycky, když se baví s místními Rusy a ptá se jich na jejich názor na sankce, takže mu vždycky říkají, ještě to 4 roky vydržte, prosím vás, s těma sankcema. Jako aby je nepovolovali. Jo, rozumím. No, takže... on se, Putin teďka ohlíží na další trhy, on se spojuje právě s Erdoganem, s Tureckem, že jo, s Iránem, taky s Jordánskem, taky Sýrie, jeho partner, v rámci tedy válečného konfliktu, ale nevím, potom Rusko tam bude chtít taky určitě vyvážet nějaké stavební technologie a rekonstruovat infrastrukturu, jo, budovy třeba, kdo ví, jo, nějaký zahraniční investice na renovování té země jako takové, takže to Rusko vlastně hledá už potom i další partnery obchodní z těchto zemí. Tak a o Iránu ti můžu taky něco říct, protože mám známého, který je z Iránu, když jsme spolu chtěli dělat biznis spolu s jeho dalším partnerem, on bydlí v Americe, tady tenhle člověk, a zrovna jsme se při mojí cestě teď bavili o Iránu, on tam jezdí neustále tam a zpátky. Takže, co mi řekl o Iránu, když jsem se optal, jaká je tam nyní situace, říkal, Irán je ve stavu, kdy vláda to neřídí sice moc dobře, ale samozřejmě lidé rebelují, ale říkal, lidé tam mají tolik peněz, říkal, lidé jsou tak bohatí, že kolikrát neví, jako co s těma penězma, jak je utratit, mají tam, jsou tam vrstvy samozřejmě, jsou tam chudí, jsou tam bohatí, ale říkal, ve své podstatě lidé mají spoustu peněz, říkal, že tam bují realitní bublina také, jako investice do realit, že se tam staví o život, říkal, že třeba v Tehránu, mi říkal, když jdeš na víkend z Tehránu někam za město, tak to jsou prostě zácpy a zácpy na dálnicích, všechno krásné auta a tak dále. Spolupracují s Ruskem, Rusko považujou za velkého partnera, nikdo na Rusku nevidí vůbec nic, vůbec absolutně nic špatného. Země nějaký takový islamský fanatismus nebo něco, co se tam jak se o Iránu mluví, to na to říkal, že jako je to jako, že tam považujou náboženství, že se tam dívají na náboženství jako na cokoliv jiného, jako že to je normální věc, že to není jako někde v těch zemích, které byly rozbity Spojenými státy a kde teď lítá ISIS a podobně, jo, takže on říkal, že náboženství tam berou absolutně jako za normální věc, že je to velice tolerantní a tak dále, takže vykládal mi, mluvili jsme spolu několik hodin, říkal mi o Iránu jako docela zajímavé věci, takhle jako o tom životě, o svých návštěvách a podobně. Žádná stradající země, žádná utiskovaná země pod rukou tvrdého diktátora, který utiskuje všechny ostatní, jo? Žádná chudá země, jasně. Žádná země s nějakými problémy. Tak hlavně, aby jim to nepřišel nějaký nový Chomejmí a aby jim to nezačali zase nějakou novou revoluci. Tak to byla práce Spojených států, že? Takže. Ten začátek právě toho Ajatollaha Chomejmí určitě. Ale poslední věc, vrátíme se tady ke Spojeným státům. Jak tam probíhaly předvánoční přípravy? Všude asi neony, hromada reklam, ať v médiích, tak jo, i obchody a tak dále. Je to tam, myslíš si, že dravější než třeba tady v České republice, co se týče různého podbízení zboží, jo, a těch podprahových reklam a tak dále? Samozřejmě, protože opět se budu opakovat, všechno americké se časem dostane do Evropy, takže všechno, co máte v Evropě, dávno bylo v Americe. Slavíte Den Valentina svatého? No, slaví se to tady, my to tady neslavíme. Svatek zamilovaných. Ne, my se milujeme 365 dní v roce, takže my ho neslavíme teda. Dobře, ale oficiálně se tam, jsem si všiml, se tam začal slavit. To je prostě svatek americký. A, nebo přišlo to z Ameriky tady tuto. Veškeré tady tyhle ty svátky, při kterých se něco dá prodávat, svatky, kterýma se dá zdůvodnit prodej něčeho, ano. Tak to je všechno už dávno vymyšleno v Americe a to se postupně dostává dál. Z hodou okolností, když mluvím o tom probouzení Američanů, tak i na tohle jsem slyšel spoustu negativních, poprvé spoustu negativních názorů od Američanů, konkrétně na Den svatého Valentina, když jsem bydlel v Americe, tak tam jedou reklamy tak tvrdě, všude, v televizi, v rádiu, 24 hodin denně před svatým Valentinem, už třeba měsíc. A prostě oni tě tak zmasírujou, že se cítíš, že když nejdeš do obchodu a nekoupíš svoji přítelkyni diamantový prsten za 10 tisíc, tak si totální loser a ona tě prostě má poslat do háje a najít si někoho jiného. Ale to myslím...
To by každý musel zažít, jako, jo, to, mm-hmm. že to říkám, tak to není, to nevyjádřím to, jak se člověk cítí, když tam bydlí, kde je tak pod takovým tlakem. A teď ještě vlastně ta společnost v tom žije. Ti lidé jsou v tom vychovávání a ty holky se opravdu tady tímhle řídí. Oni chcou, aby jim bylo něco koupeno. My jsme zrovna s těmi Američany měli tady o tomhle rozhovor a oni říkali, že to začali nenávidět a smáli se, protože mi ta manželka toho říkala, no, my jsme se malem kvůli tomu na Valentina rozešli, protože on mi nekoupil, co jsem očekávala, jako jo, nějaký hodnotný dar nebo něco, protože on se na to nikdy tak nedíval, on mě akorát pozval někam do restaurace a já jsem prostě udělala scénu a on říkala, on se tak naštval, že rozbil přístrojovku v autě pěsti a ona říkala, v ten okamžik jsem se zarazila a řekla jsem si, ona to bude asi blbost dělat životní rozhodnutí jenom na základě toho, že mi něco nekoupil na nějaký, že prostě to bylo u ní provození a oni říkali, že tohle to je prostě typická Amerika. No a jako Vánoce, to už tam začíná v srpnu nebo v červenci. Jo, tady taky od září. Totiž to já jako neposlouchám rádia a když si třeba poslechnu občas nějaké rádio, jenom z toho titulu, že třeba někde jdu v autem s někým, jo, a se má to pustění rádio, tak kolikrát si připadám jako v jiném světě, když slyším prostě ty reklamy, úplně úchylný, jedna, který je jako deviantní, jo, co tam jako různě jakým způsobem to nabízejí různými skřeky a tak jako takový ty, jakože doby ani zásob, ještě dneska tam nejlíp jako za 5 minut to musíte jít, protože zítra už to třeba nebude, jo, tak se zvedněte a upalujte do samoobsluhy, kupujte. Já si připadám opravdu, že jsem opravdu jak z jiného světa, protože na tohle nejsem zvyklý prostě, jo, a to neposlouchám. A tohle je přesně to, co já pořád říkám, to je amerikanizace české společnosti, čili přesunování amerických zvyklostí nebo zvrhlostí tam a do Evropy. A tohle je to, co mi řekl jeden Kubanec, on říká, tohle je přesně to, co na Kubě nechceme. Říká, na Kubě neuvidíš reklamy, na Kubě neuvidíš tady toto. My jsme to tam měli, říkal. Kdysi, když tam mafie řídili kasina a tak dále, když tam Američani byli. Ale říkal, tohle je věc, o kterou my nestojíme. To asi nestojí nikdo, ale bohužel prostě lidi to vnímají jako standardní záležitost, která prostě k těm Vánocům patří a je prostě problém, jakým způsobem se s tím vypořádat, někdo ho vyměkne a myslí si, že čím dražší budou Vánoce, tím lepší, ale to už je prostě takový trend, kterému lidi podlehnou podle toho, jak jsou vybavení a jak jsou silné osobnosti, řekněme. No. Dá se to tak říct, no, akorát ono je těžko zůstávat silným, když jsi obklopen společností, která je takto zmanipulována. Já bych posluchačům doporučil silně těm, co mluví anglicky, dokumentární pořad, který natočila kdysi BBC a který se jmenuje The Century of the Self, to znamená Století sama sebe. Je to asi 4-hodinový dokument, který to je opravdu, na to musí mít člověk strpení se na něho dívat, protože je natočen takovým zvláštním způsobem, ale ve své podstatě popisuje začátek marketingu, popisuje to, že vlastně Sigmund Freud začal všímat, jak se dají ovlivňovat lidé a tak dále, začal dělat určité práce, teorie a jeho synovec Adam Edward Bernays, který žil v té době v Americe, začal některé tyto teorie přebírat a vlastně to byl vznik začátku marketingu, posléze si toho začali všímat politici, takže začali, přesně jak říkáš, public relations a tak dále, no a všimla si toho nakonec i CIA. A nakonec Edward Bernays byl přímo zapojen do akce, kdy se CIA poprvé naučila svrhávat režimy v zahraničí za pomocí propagandy. Protože tenkrát, teď nevím, jestli to byla Guatemala nebo Honduras, kdy si tam omylem zvolili nějakého prezidenta demokraticky bez svolení a onen prezident chtěl vykopnout bananovou, tenkrát se jmenovalo, myslím, United Banana nebo United Fruits, což je dneska, teď si to nespomenu, ne Chiquita, ta druhá firma. Takže on je chtěl vyrazit, protože tam plundrovali zemi, myslím, že tam používali nějaké divné metody. No a oni utíkali rychle do Washingtonu, si stěžovat, rychle něco udělejte, oni nás chcou vyhodit odtamtud. Takže Washington začal přemýšlet nad tím, co s nima udělat a vlastně tenkrát byl do toho zapojen Edward Bernays, kdy on řekl, že vlastně se pokusí zvrátit myšlení lidí v této zemi a vlastně to byla první úspěšná akce CIA, kdy se jim během několika, myslím, měsíců díky řízené propagandě
propagandě prostřednictvím médií, prostřednictvím opozičních stran, aktivistů a různých organizací podařilo vlastně obrátit lid, který zvolil onoho prezidenta, tak během několika měsíců se jim podařilo tento lid obrátit proti samotnému prezidentovi. Mimo jiné ještě CIA používala letadla. Nevím, jestli tam nedošlo k bombardování některé části, ale používala letadla v barvách Sovětského svazu. K přeletům nad městem natáčeli to a v amerických médiích to bylo prezentováno jako Rusové už jsou za dveřma. Podívejte se na ně, oni začali spolupracovat s komunistama a chtěli vlastně svolení americké veřejnosti k vojenskému zásahu. Ono vlastně prapočátek toho public relations byl v roce 1917, kdy vlastně Edward Bernays potřebovali vtáhnout Spojené státy do té první světové války, že jo, zvrátit to veřejné mínění, aby lidi chtěli, aby Amerika začala bojovat v rámci teda první světové války. A o tom je taky zajímavé video, které je dneška na YouTube. Stačí si vygooglit, myslím, že senátor Norman Dodd a texaský novinář, a teď si nespomnu na jeho jméno, texaský novinář, který s ním dělal rozhovor, ale stačí si vygooglovat Norman Dodd a Reese Committee. Mm-hmm. Tenkrát po druhé světové válce byl tento mladý senátor pověřen tím, aby zjistil, co vlastně dělá Fordova, Carnegieho a Rockefellerova nadace, co dělali, protože byli podezření z toho, že dělají nějakou protiamerickou činnost. A bylo podezření, že se podíleli na protiamerické činnosti za druhé světové války. Ale nikdo se toho nechtěl dotýkat. Senátor Norman Dodd byl tenkrát nový mladý, takže si říkali, no kdyby to byla náhodou blbost a někdo by za to někoho hlava by za to měla padnout, tak za to padne on. Yeah. No a tak on jako aktivní se toho chytil, poslal tam přední advokátku z Washingtonu do jedné z těch nadací, říkal, že zjistil, že v té nadaci zrovna docházelo k výměně k nějakému chaosu, takže nedávali pozor, takže si tam pustili tu advokátku do archivu. Ona tam strávila několik týdnech v archivech hledáním informací, přišla prý zpátky, podala okamžitě výpověď. To byla přední advokátka ve Washingtonu. Pro vládní advokátka. Podala okamžitě výpověď a myslím, že skončila ve cvukárně později. Prostě se psychicky zhroutila z toho, co zjistila. Prostě a dobře, co on řekl, zjistili to, že vlastně tady tyhle nadace zatáhli Ameriku. V podstatě začali první světovou válku, nebo pomohli k rozdmýchání první světové války a pomohli k rozdmýchání druhé světové války. Nejenom tady ty nadace samotné, ale bylo tam spoustu finančních zájmů, jak britských, tak dalších, a které ona zjistila. A vlastně v těch nadacích se mluvilo o tom, konkrétně v případě první světové války, jak ji začít. Mluvilo se tam původně o Balkánu, nakonec to skončilo prý na tom, že Balkán nikdo nezná v Americe, a tak se přišlo potom pak přišel Josef Ferdinand, nebo jak se mu říkalo, a tak dále. Takže o tomhle je taky natočené video a v 70. letech ho natočil texaský novinář a onen senátor Norman Dodd, myslím, že během několika měsíců potom interview zemřel. Takže o tom jsme se myslím už ale bavili předtím. Ono potom po té první světové válce vznikl vlastně CFR, což je Council on Foreign Relations, odbor pro zahraniční vztahy, a to vlastně bylo pokračování víceméně stělesněním těchto nadací, kdy to tisklo tvář určitým osobnostem, které vlastně propagovaly ty teze, na kterých byla stavěna vlastně ta propaganda. Ano. Nicméně, jak říkám, Američané se těmto všem věcem jakoby probouzejí a doufejme, že zbytek světa se probouzí taky. Tady tímhle urputným systémem, tou urputnou propagandou si myslím, že si akorát podřezávají pod sebou větev ony elity. Ono to totiž se stává být naprosto zjevnější a zjevnější ta propaganda. Či více, oni tlačí na pilu. Přesně. Tak fajn, Láďo, já ti moc děkuju za tvé čerstvé postřehy z Ameriky. Věříme tomu, že to kolektivní probuzení postupně přejde i k nám do Evropy a že se zpamatujeme konečně z té uprchlické krize a že vystavíme červenou všem kobylkám, kteří se snaží imigrovat na evropský kontinent, a že vlastně všechny neziskovky pošleme opravdu tam, kam patří, možná i do Středozemního moře nebo kamkoliv jinam, jenom ne, aby zůstali u nás. Takže Láďo, ještě jednou díky za tvoje postřehy z Ameriky a zase někdy naslyšenou. Výborně, loučím.
loučím se s váma, s posluchači zatím. Poslouchali jste Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio a hostem dnešních hovorů u Klábosnice byl Láďa z Kanady s jeho čerstvými postřehy, zážitky a zkušenostmi ze Spojených států amerických, které na konci listopadu navštívil. Hezký den, hezký večer vám od mikrofonu přeje Vítek. Naslyšenou.